Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, ať na přímo živém streamu Rádia Svobodný vysílač nebo v YouTubeovém kanále. V obou dvou případech vás zdravíme a přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech v následujících 1 až 2 hodinách našeho programu. Kryptofašismus v Kanadě na vzestupu. Zakladatel alternativního kanadského portálu Rebel News předvolaný na výslech policií kvůli kritické knize proti liberálnímu premiérovi Justinu Trudovi. Radujme se, totalita přískočila už před 30 lety. Kanadský profesor Christopher Dummett přiznal, že jeho genderové teorie a myšlenky, na kterých postavil svou kariéru, byly prý naprostý blábol. Poprask pro LGBT lobby, co na to kanadský mainstream mlčí. V Česku si polovina mladých bere každý 2 až 3 půjčky, ale místo bydlení youtubeři řeší poruchu pohlavní identity. Vysvětlují, zda chodí na klučičí nebo holčičí záchody a s kým sdílí šatny. Opravdu důležité problémy. Do toho 35-letá německá miss, jakási Gertruda či Brunhilda, kterou volili pouze ženy a proto možná vypadá jako chlap s vizáží frigidní německé úřednice. Ani se neprošla v plavkách. Budou příští miss exhibovat v černých pytlech? Bedlivé oko německé říše bude dohlížet v květnu na jednání zemí Vyšehradské čtyřky. Angela Merkelová přijede do Prahy sice bez plavek, za to možná v burkinách. Ovšem trocha optimismu, všechno není ztraceno. Maďarská vláda zavádí novou koncepci školních osnov, ve které posilují prvky vlastenectví a normální rodiny. Liberálové omdlévají zděšením. Vlastenectví, normální rodina, horší virus než korona. Šéf Ryanairu Mike O'Leary chce zavést přísné kontroly muslimů na letištích. Jak dlouho bude šéfovat rasista jeden? Šéf Oracle Larry Ellison uspořádal benefiční akci pro podporu Donalda Trumpa a jeho naštvaní zaměstnanci přestali pracovat. Chcete si hodit marot? Stačí poukázat na šéfovi politické preference. Británie možná zruší koncesionářské poplatky BBC, inspirace pro českou televizi. Jak je to s televizemi v Kanadě? A pokud vydržíte do konce, možná se i dozvíte, kdo posprejoval vulgarizmy vrata Havlovy usedlosti na Hrády. A o tom všem si budu vyprávět a povídat s Láďou z Kanady, který je naším hostem už pravidelně na Svobodném vysílači. Láďo, já tě zdravím do Kanady, do Britské Kolumbie, na západní pobřeží. Ahoj Vítku, zdravím posluchače. Minule jsme řešili situaci po kanadských volbách, ve kterých v říjnu 2019 opět zvítězil Justin Trudeau. Nicméně necelý půl rok po těchto těsně vyhraných volbách, řekli bychom se, kanadský premiér Justin Trudeau dostal pod tlak, který nemusí ustát. Západní část země volá po jeho odstoupení a stěžuje se, že se snaží zničit jejich hlavní zdroj příjmů, a to ropný průmysl. Trudeau teď kličkuje mezi ekonomickými a ekologickými zájmy a čelí frustrovaným provinciím, které hrozí vyhlášením nezávislosti. Třeba v Albertě v Edmontonu Peter Downing založil hnutí Vexit Canada. Vexit jako West, západ Kanady, je to samozřejmě odkaz na Brexit, a dokonce tam uspořádali i protesty. Ačkoliv je v Albertě, nebo bylo v Albertě minus 40 stupňů, tak oni tam demonstrovali, tady už se nechodí, když je nula, nebo někdo lehce nad nulou, tak už tady lidi určitě nechodí na demonstrace na to, že je minus 40 stupňů. Pěkně se vám to tam začíná mlít v Kanadě, myslíš, že to Trudeau ustojí? A já si nemyslím, že by ho nějaká Vexit party ohrozila. Bude to, podle mého je to něco podobného jako takové ty snahy, jako když se Quebec snaží oddělit už hodně dlouhou dobu, po dekády, oddělit od Kanady. To jsou vždycky snahy určitých lidí, tady tenhle to oddělení západu, Britská Kolumbie, Alberta, který tam je, Saskatchewan, myslím. Ano, Saskatchewan a Britská Kolumbie. A ještě jedno, jsou to 4 provincie. Překvapivě, čeho dosáhli, dosáhli toho, že budou mít kandidáty ze 4 provincií, dostali to schváleno v podstatě, dostali grantované hlasy, jakoby, nebo
já nevím, jak by se to řeklo česky, no prostě a dobře můžou kandidovat v příštích federálních volbách. Budou tam mít kandidáty za ony provincie. To znamená, to mě překvapilo jako tady toho. Nevím detaily, jak toho dosáhli, to mě sice překvapilo, ale jo, Manitoba je v tom. Alberta, Britská Kolumbie, Saskatchewan a Manitoba. Uh-huh. To mě teda překvapilo. Nicméně oni dostali spoustu jakoby podpory od lidí tím, kdy se zrušil jeden ropovod tady, nebo zrušila vůbec výstavba jednoho ropovodu a Justin Trudeau vlastně použil peníze Kanady, já nevím kolik bilionů dolarů, vlastně zaplatil té soukromé firmě jakoby škody za to, že nemůže stavět a nebude ten olej, tu ropu tlačit pryč teda. Takže ta propaganda ohledně ropy tady je hodně velká v Kanadě a lidé na to slyší a zvláště z oněch provincií na to slyší, protože tam vlastně třeba taková Alberta, její ekonomie vzrůstá a padá v závislosti na cenách ropy a v závislosti na tom, kde se co odváží. Že Kanada bohužel to má tak špatně uděláno, že ta ropa není moc kvalitní, kterou tady těžíme, takže musí být míchána s ropou jinou, třeba ze Saudské Arábie, tam z toho východu, ale hlavně ona se tady odtud těží a dopravuje těm potrubím anebo vlaky, cisternama a tak dále do Ameriky, no a tím dalším ropovodem to chtěli dopravovat do Číny, do Asie. A tam se teprve refining, a dělá se z toho benzín, že tam se to míchá a pak se z toho dělají ty produkty. Rafinuje. Problém je, my máme rafinérie na východě, ale problém je, že Kanada si měla dávno postavit svoje rafinérie. My jsme v podstatě, ta ropa je z Kanady vysávána za pár peněz. Tady dostane Kanada akorát drobné ve formě daní a nějakých těch jejich poplatků. A nejvíc na tom vydělají vlastně soukromé firmy. Jeden z největších, to už jsme se o tom bavili, jeden z největších majitelů, leaseholders, to znamená ti, co si pronajímají ty takzvané olejové písky nebo ropné písky tady, tak jsou bratři Kochovi z Ameriky, kteří vlastní spoustu rafinerii. No. Takže v podstatě Kanada je pěkně okrádána tady tímto, no, ale na tomhle tato Vexit strana neřekne, že oni zase kdo ví na koho, za koho zase pracujou, jako za koho kopou. Jo, ale v podstatě neřekl bych, že oni někdy s něčím uspějí, když jeden nikdy neví, že když budou ty zájmy za nima dostatečně silné, tak nevím, co je v plánu. Hovoří se v budoucnosti o rozpadu Ameriky taktéž, že ale jak dalece to je nebo není aktuální, to bohužel nemůžu říct. A naslouchá premiér Justin Trudeau těm environmentálním organizacím, které chtějí zastavit těžbu ropy a plynu, na kterých je Kanada v podstatě finančně závislá, protože mnozí ho obvinují z elitářství, hlavně právě ten východ Kanady obvinují z elitářství, hlavně Toronto, Ottawa, Quebec, jak jsem říkala, liberálové. Na západě Kanady nejenom v Albertě utrpěli velký debakl v říjnových volbách, ale i v Britské Kolumbii nebo v Saskatchewanu, jak jsme říkali, možná i v Manitobě. Jde tam o těžbu ropy z takzvaných dechtových písků, a protože je ropa hluboko pod tím zemským povrchem, těží se speciální technologií horkých vodních par, takže se využívá obrovské množství vody, energie, ta těžba je velmi nákladná, hovoří se o městu Fort McMurray, nebo Murray, nebo jak se jmenuje to město, to upřesníš, na severu Alberty. Jak bys to viděl ty? Fort McMurray. Takhle, environmentálním organizacím se naslouchá, když se na tom dělají politické body, že dají udělat politické body. Někdy jo, někdy ne, někdy se na ně pošle policie. Teďka třeba jsme měli tady protesty těch jako rodilých indiánů vůči dalšímu ropovodu. Blokovali tady vlaky, ale je to takové, já to teda nesleduju do detailu, ale je to takové sporné, protože očividně vedoucí těch jejich skupin, těch indiánských různých, tak prý s tím souhlasili, ale tohle to je skupina, která
která to z nějakého důvodu se rozhodla blokovat. A teď říkám, nesleduju to dopodrobna, takže nemůžu, tady bych mlžil, tady bych nedával přesné detaily, ale prostě a dobře, co, podle toho, co jsem četl, tak v podstatě si ti zástupci těch skupin na tom dohodli, že ano, že ten ropovod tam tudy vést může a tady tahle skupina to zablokovala a znovu jsou tam ale argumenty o tom, že proč vlastně my tady dopravujeme tu ropu do Asie, což ten ropovod by měl vést tady, myslím, do Britské Kolumbie a odtud do terminálu, kde by to lodě převážely do Asie, když můžeme vyvážet hotové produkty, ale hlavně proč my tady těžíme ropu a potom kupujeme drahý benzín, že? Protože my tady máme benzín daleko dražší než v Americe. Právě proto, že se tady nic nerafinuje a nebo málo se rafinuje a musíme kupovat. Já myslím, že to, že my kupujeme asi 50% naší ropy je kupované ze Saudské Arábie. A to je právě díky té kvalitě toho oleje, jo? To není té ropy. A to je taky takový zvláštní fetiš, že třeba v České republice taky elektřinu. My v podstatě vyvážíme, ČES vyváží gigawatt hodiny do zahraničí, nám se tady neskutečně zdražuje elektřina, to je v pohodě místo, abychom si ji právě vyráběli tady sami pro sebe a potom co zbyde, to teprve vyvážet do zahraničí. My vyvážíme gigawatt hodiny do zahraničí, potom se divíme, že je tady hrozně drahá elektrika. To je takově zvláštní, když má země nějaký nerost anebo něco si vyrábí, tak upřednostňuje to zahraničí před sebou samým. Tam je to zase s elektrikou, je to zase čistě podvod, že jo, takže, nebo skoro bych řekl jako podvod, pokud tomu rozumím v Čechách, jo, tam se nejedná o nic jiného, ta elektrika je, ty elektrony jsou stejné a běhají po drátech tam a zpátky stejně. Yes. Tady se jedná o kvalitu oleje, tady té ropy, tady já říkám oleje, protože v angličtině je to oil, takže oil, pokud ano. To řeknu, takže yes. Ropa je oil, takže mi to vždycky ujede. Takže tady se jedná o kvalitu, o jinou kvalitu ropy, právě proto třeba Venezuela má problém, protože s Američany, že a tam najednou jsou tam všichni tyrani, kdo by chtěl náhodou stát v cestě ropným společnostem. A protože pokud si dobře vzpomínám, tak Venezuela má velice lehkou ropu a ta je potřebná k míchání s těžkou, takzvanou těžkou ropou a myslím, že s tou naší kanadkou. Sedimenty, jak tam jsou. No, takže v podstatě oni taky sami o sobě by nemohli jakoby dělat benzín, vyrábět benzín nebo podobně. Jo? Taky potřebují k tomu další ropu a ta jejich ropa je potřebná někde jinde. A shodou okolností oni jsou strašní tyraní. Ano, Maduro. No, jasně. Vy se to teď plete všechno, ale ne, to je jedno. Byl strašný tyrán, znárodňoval a tak dále, prý údajně, no ale pak se dočteš ve zprávách tady z Wall Streetu, když čteš, probíráš finance, že Chevron, a teď se nespomenu, ale Chevron je tam nejdéle, ten je tam přes 100 let, nebo okolo 100 let, já ani nevím, kdy Chevron začal, ale někde jsem četl něco, že tam psali vlastně, že za skoro 100 let takové výsledky, takže ti tam jedou furt, jo. Měli tam sice problémy, že je tam vláda teďka venezuelská, některé ty exekutiv představitele přiskřípla, protože za nějaké nelegální obchodování, ale nicméně nikdo jim tam nic neznárodnil a pořád jedou, pořád tam tu pumpujou ropu, jak by se nic nedělo. Hmm. Takže tohle je to samé, jak s ruskýma sankcema, že jo? My jsme tady měli teďka na návštěvě jednoho Rusa, který žije v Číně, který dělá nákupčího pro ruské firmy, takže jsme se teď bavili o sankcích a tak dále. A on tak nějak říkal sankce, jako, já říkám, no jak ovlivňují sankce jako Rusy běžné, on je z Moskvy přímo, on říká, no nijak, jako, já nevím, jako tam to nikoho nezajímá. A pak, když jsme se bavili dál o biznisu, tak v podstatě ano, sankce jsou, ale převážně pro evropské firmy Američani jedou, jak by se nic nedělo. Jo. Takže většinou to, co vidíme v médiích, tak je prostě propaganda ohledně těchto věcí.
Nicméně na to, Marko, se ti dostalo do rukou, abychom postoupili dál, zpráva o jednom z mála alternativních kanadských serverů s názvem Rebel News, který ostře nesouhlasí a napadá politiku liberálů pod vedením Justina Trudeaua, současného i minulého premiéra, staronového premiéra. Zakladatel Rebel News napsal kritickou knihu o Justinu Trudeauovi ještě před volbami, ovšem po volbách v říjnu minulého roku byl za napsání této kritické knihy předvolaný k výslechu policie. O co tam vlastně šlo? Šlo tam o to, že před volbama bylo napsáno 24 knih o Trudeauovi a o liberální straně a o problematice voleb a tak dále. 23 z těchto knih bylo pro liberálních, pro Trudeaua, a jedna z těchto knih byla proti. A to byla tady tato kniha, tady toho pána, který se jmenuje Ezra Levant. A on byl předvolán na ústav, který by se dal přeložit jako inspektor, volební inspektor nebo inspektor voleb nebo něco takového. To je velký úřad státní. A na tom úřadě pracují bývalí policajti z RCMP, což je ta kanadská jakoby policie. A ti právě vyslýchali tady toho Ezra Levant. On dostal dopis, že se má dostavit k vysvětlení do Ottawy, on bydlí v Torontu, takže se má dostavit k vysvětlení do Ottawy, že porušil zákony, že porušil volební zákony, že podle volebních zákonů ta jeho kniha není knihou, ale je v podstatě spadá pod volební letáky nebo pod volební reklamy. Protože byla napsána právě před volbama a byla zrovna vypuštěna zrovna před volbama a zabývala se zrovna liberální stranou a zrovna Justinem Trudeau. No Ezra Levant tam šel a protože mu nebylo jasné, co teda po něm chcou, nebylo tam žádné vysvětlení, tak si vzal, říkal, že poprvé v životě si vzal na sebe skrytou kameru. Samozřejmě ho tam s kamerama normálníma, protože Rebel Media je natáčí spoustu videí, tak ho tam s kamerama nepustili, že to je high security building, že je to budova s velkou přísnou ostrahou, takže tam nemůže jít s kamerama. No takže on si vzal skrytou kameru a takže se jich na té kameře třeba ptal, takže se jich teda ptal. Od začátku chtěl po nich vidět, OK, co to má znamenat, jako proč mě tady, kdo si stěžoval, ukažte mi stížnost, jako proč tady jsem a tak dále. A oni furt chodili dokola a prostě my se tě potřebujeme zeptat na nějaké informace, jo. Hele, když jsem viděl ten průběh toho vyslechu, to bylo jak za komunistu, když si tě předvolali, mě teda kvůli politickým věcem nepředvolávali, ale to, co jsem četl, když si tě předvolali a když po tobě chtěli, proč si napsal tady ten pamflet o někomu, o nějaké komunistice nebo o něčem, jo? Takže to bylo přesně takové. To bylo prostě, chodili tam dokola, no a ptali se ho, no a poslouchej, a proč si tu knihu vydal zrovna před volbama? On říká, no to byl záměr toho, aby se lidi taky něco naučili o Justinovi Trudeauovi, a on říká, já jsem tam nedal nic do té knihy, co by byla nějaká tajná informace, dezinformace. On říká, já jsem čistě vzal věci, které jsou veřejně dostupné, které jsou veřejně i přiznány touto stranou liberální, a prostě se mi sesumíroval do knihy a vydal. A on říká, takže vy mi říkáte, že ten čas vydání té knihy před volbama je vlastně podezřelý a podezříváte mě z toho, že jsem chtěl poškodit Justina Trudeau. A říká, a takže ve stejný čas bylo vydáno dalších 23 knih, předvolali jste někoho z těch vydavatelů, z těch spisovatelů těch knih, a na to nechtěli odpovědět, říkali, no to nevíme, my vyšetřujeme jen tady toto, ale pokud chceš dát stížnost na některou z těch knih, tak ji můžeš tady jako dát, jo. A on říká, samozřejmě, že jste nepředvolali, protože všech 23 zbylých knih je pro liberály, bylo vydáno pro liberály a chválili Justina Trudeau. To je velice zajímavé, že byly zrovna vydány taktéž ve stejný čas zrovna před volbama. Jo? Takže v podstatě to by vypadalo, že ho chtěli zastrašit, on si najmul advokáty. Viděl jsem i rozhovor, udělal rozhovor s těmi svými advokáty, ti říkali, že to je prostě něco neslychaného, že tohle kdyby se stalo v některé ze zemí, jako třeba ta Venezuela nebo Rusko, tak by byl okamžitě řev. Z Ezry Levanta by byl okamžitě politicky utlačovaný člověk a byly by mu nabízeny
bylo by mu nabízeno přestěhování se do demokratických zemí a tak dále, jo. Takže, jak říkám, fašismus, fašistokomunismus, nebo já nevím, jak by se tahle ta totalita bude jmenovat v budoucnu, kdo ji pojmenuje, tak jede prostě ve velkém. Oni mu nedávají pokoj. A my tady máme v podstatě jenom dvě v Kanadě velké alternativní média, Rebel Media a True North, jakoby pravdivý sever, se dá tomu říct. A ty jsou velice šikanovány. A shodou okolností ten Rebel Media měl jít na předvolební, myslím, že to byl předvolební meeting. Ano, byla to televizní debata předvolební, mám tušení. A všechny média tam byly vpuštěny a Rebel Media prostě jim řekli, že je tam nepustí. Což je proti zákonu. Z jakého důvodu? Rebel Media je oficiálně akreditováno jako news, jako novináři mají novinářskou akreditaci. Hmm. Takže je proti zákonu někoho takto jako jim říct, my vás tam nepustíme. To znamená, že oni měli akorát víkend na to, takže rychle najmuli zase advokáty, podali vlastně jakoby, jak se to řekne, trestní oznámení, dá se říct, na vládu a rychle to dali k soudu, aby to do pondělka stihli přes víkend. Takže utratili nějakých 18 000 dolarů za dva advokáty, myslím. A přišlo to k soudu a soud se na to podíval a říkal, no samozřejmě, že to je nelegální, jako o čem se tady bavíme. Ale Trudeau tam poslal 5 advokátů, z peněz daňových poplatníků zaplatil 131 000 za ně a snažil se tomu zabránit, aby tam Rebel Media pustili. Takže nakonec Rebel Media soud řekl ne, tohle je protizákonné, jako co tady nacvičujete, Rebel Media se musí pustit k televizním debatám, takže je tam pustili, no a Rebel Media byl schopen se ptát otázky různých těch tam zástupců představitelů a těm se to vyloženě nelíbilo. Takže tady je šikana, i když to máme jenom dvě alternativní média, tak ta šikana ze strany vlády, ze strany liberální vlády a policie a tak dále je neustála. Ano, a samozřejmě nemluvíme o tom, že blokování na sociálních sítích, a to už dneska je absolutně normální, kdo nebyl zablokován, jak by nebyl. Takže tady je vidět ta demokracie krásná kanadská. To je přesně vidět, jak říkala Nela Lisková tady na Svobodném vysílači, protože civilní člověk, tak ten si může prosoudit třeba 0,5 mega úplně v pohodě. Ale pořád to budeš platit ze svojí kapsy. A ti parchanti z vlády, z elit, pořád mají peníze nás, daňových poplatníků, které tam můžou do toho vrážet a je to v pohodě. Oni ze své kapsy neprosoudí ani korunu. A vy můžete prodělat kalhoty, že se budete soudit s elitami, s vládními činiteli. To je právě ta nevyrovnanost, jo, v rámci těchto záležitostí. Tak koukám, že kryptofašismus je na vzestupu i v Kanadě, tak zkusme si uvědomit, jaký skutečně je rozdíl mezi sítí takzvaných disidentů a samizdatem za minulého režimu a skutečností, že kdo si v Kanadě napíše kritickou knihu o premiérovi Justinu Trudeauovi a jenom za tohle ho popotahují na výslech policie. Tak ať nám tu nikdo neslintá o tom, jaká byla před 30 lety totalita a jak dnes jsme skoro až v ráji demokracie, po které lidé žízní okoralými rty, aby svlažili hrdlo kapkou demokracie. To jsou takové pokrytecké opravdu věci, že kdo ví skutečně, co se skutečně děje v zákulisí, tak se mu vážně nad tím vším zvedá žaludek. Pojďme se ale podívat na další zajímavou věc po písničce, ale posloucháte Svobodný vysílač, Láďa z Kanady, naším hostem, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký večer. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším hostem, který nás provází dnešní večer, je Láďa z Kanady. Pojďme se podívat na další zajímavou aktualitku z Kanady, a to na kanadského profesora historie, který většinu své kariéry věnoval tomu, jak vymýšlet a spřádat různé genderové teorie. Podporoval myšlenku genderismu. Některé z těch jeho pseudoteorií se dokonce uchytili, ujali, ale na konci se nechal slyšet, že to vlastně všechno nemělo žádný podklad, že si to prostě jenom vymyslela, že je to blbost a blábol. Co to bylo za profesora, nebo jakou se jednalo kauzu? Pokud vím, jmenuje se Christopher Dummit a on je v podstatě jeden ze zakladatelů tady tohoto genderového šílenství, nebo způsobil tady toto genderové šílenství. Je to jeden z lidí, kteří tohle to způsobili, protože já nevím, já jsem se nedíval teda, kdy on dělal to svoje PhD, doktorát,
ale v podstatě přiznal podle toho, co jsem četl, takže začal s tímto operovat při dělání toho doktorátu, protože neměl vlastně, nikdo mu to nerozporoval nijak a v podstatě zjistil, že lidé mají tendence tady na tyhle ty teorie pokřivené jakoby skákat a stotožňovat se s tím. On to vysvětloval, já jsem četl nějaké další věci, on to vysvětloval v podstatě tak, že jakoby co dneska už všichni víme, že různí tady tihleti liberálové a tihleti budíš k ničemové a tady tihleti, kteří se považují za elity a hledají kde jakou pokřivenost nebo rozplývají se nad jakoukoliv pokřiveností a skáčou takzvaně na ten vlak toho, tak on si dávno všiml, že s tady tímhle se dá uspět, tak v podstatě on říkal, že založil na tomhletom svoji kariéru. A on to teda dělal schválně, už od začátku věděl, že to je nesmysl, anebo prozřel na konci a zjistil teprve, že to bylo nesmysl, co všechno dělal. Ne, on věděl od začátku, že to je nesmysl. V podstatě mi to připadá podle toho, co řekl a napsal, že si tímhletím, dá se říct, zjednodušil doktorát. Takže to byl sociální experiment jeho v podstatě. Já bych řekl, že byl prostě fíkus takzvaný, že přišel na to, že mu nikdo nebude dělat problémy s jeho doktorátem a s jeho další... Potom přišel na to, že vlastně na to může vybudovat kariéru, protože všichni na to strašně skáčou. Yeah. No takže začal jet tady tímto způsobem. No, on si potom začal hledat cesty, jak ty svoje teorie zdůvodňovat. To znamená, že z historie si potom začal vypichovat, vybírat jak rozinky, jednotlivé věci, které se mu hodily a začal to vysvětlovat. Prostě a dobře takový sociální takový jakoby advokáti hledají někde v bývalých, tady v anglickém právu hledáš v bývalých případech něco, kde si můžeš zdůvodnit, čím si můžeš zdůvodnit ten tvůj případ. Ano, jo, ano. Takže v podstatě začal zdůvodňovat svoje teorie, začal hledat takzvané důkazy pro svoje teorie a začal to rozvádět, no a vlastně se už to začalo potom navalovat, začali se na to navalovat jiní lidé a on v určitém okamžiku píše, že vlastně přesvědčil i sám sebe, že vlastně by to mohla být docela i pravda, jako jo, jeho teorie. Prostě a dobře, jak v tom žije, že jak už se v tom zabývá, že už se kolem tebe začnou nabalovat ostatní lidé, kteří začnou rozvíjet taky svoje teorie a začnou vlastně se v tom nimrat a mamrat a hrabat, tak vlastně už začneš si říct, no já jsem vlastně možná na něco přišel. Takže teoreticky podle toho, co jsem četl, tak to byl jeho případ, nicméně klobouk dolů, že to vlastně přiznal, že všechno, že to byla všechno vlastně blbost, že to nemá žádné opodstatnění. Nicméně, on s tím přišel kdy? Minulý rok na podzim, mám tušení. Teď teprve se o tom začalo nějak více psát, ale jenom na alternativně jsem si to všiml. V mainstreamu ani ťuk, o ničem takovém, ani ťuk, nikde. A samozřejmě nic se dít nebude, nic není, to už je taková mašinerie rozjetá a vlastně má to už politické i kořeny, že tohle to nezrušíš, to je něco podobného jako s AIDS. Já jsem ve spojení s různými tam doktory a různými takovými lidmi z východu Ameriky, z východu USA, z New Yorku a okolí. A třeba je tam jedna skupina, kteří dokázali prostě vylečit AIDS. Jo? Je to trochu složitější s tím AIDS, ale prostě dobře dokázali vylečit lidi, kteří byli na drogách, na těch práškách proti AIDS a podobně. No a oni přizvali, byly udělány pokusy lékařské a tak dále, studie a podobně. Takže všechno bylo tak, jak má být. No a udělali prostě tiskovou konferenci a přizvali tam zástupce těch organizací, AIDS organizací, přizvali tam ministerstvo zdravotnictví a tak dále a média, aby jim ukázali prostě tento průlom v léčbě a AIDS a v boji proti AIDS. Říkali, neukázal se nikdo, ani noha. Ani noha nepřišla. Mají to všechno na kameře, to video jsem viděl, čekali tam, nepřišel vůbec nikdo. To je neskutečný. A byli tam doktoři, měli, nebylo to, že by to byli nějací konspirátoři a nějací
nějací nadšenci, to byli všechno doktoři, měli tam pacienty, lékařské zprávy, bylo to uděláno přesně podle toho, jak se mají dělat výzkumy vědecké, lékařské, neukázal se nikdo a říkal... To je prostě biznes. A když někteří z těch doktorů začali prostě veřejně o tomhletom mluvit, tak byli okamžitě marginalizováni, šikanováni, bylo proti ním, byly jim posílány kontroly třeba z ministerstva zdravotnictví a tak dále. Jo? Takže tohle je, on říkal, ten z toho New Yorku tady o tomhle říkal, tohle to se rozjelo do, tohle to je multimiliardový biznis, tohle se nezastaví. Stejně tak, jako různé lidi si můžou myslet o vakcínách, co chcou. Já vím, že vakcíny jsou prostě tabu pro spoustu lidí, ale když se člověk podívá na některé detaily ohledně FDA, což je americká organizace, která tyto věci zastřešuje. Ale je to v podstatě něco podobného jako s diabetes, s cukrovkou, taky se říká, a možná taky je to částečně i spekulace, ale zaslechl jsem taky, zaznamenal jsem informace, že i na cukrovku je vymyšlený lék, respektive otestovaný a tak dále, ale akorát taky se právě potlačuje díky tomu, že je potřeba distribuovat pořád ten inzulín a to je taky obrovský biznis všechno kolem toho. To znamená, že na spoustu těch nemocí je vymyšlený lék nebo nějakém opravdu velmi dobré fázi vývoje, kdy pokud by se do toho investovalo tím správným směrem, tak by ty léky samozřejmě byly k dispozici na vyléčení, nikoli na udržování té choroby. No, jako farmaceutický příklad, já jsem začal mluvit o vakcínách, spoustu lidí to třeba teďka zrovna odradilo, jo, protože říkám, vakcíny jsou tabu, ale když si člověk zjistí, třeba je jedna věc, já jsem se k tomu dostal, k problematice vakcín dostal díky tomu, že jsem byl částečně paralyzovan po vakcíně proti nachlazení, kterou jsem léta a léta vždycky si dával, protože jsem měl angíny strašné a tak dále na jaře a na podzim, že? Tak v Americe vždycky jsem běžel pro vakcínu, ale i přesto jsem mě to složilo na týden, na dva, až mi jedna doktorka řekla, no a přemýšlel jsem nad tím, proč, jo, tak jsem na ní hleděl, já jsem byl totálně, jsem věřil ve vakcíny, no ale jednou jsem dostal, to bylo tady v Kanadě, jsem dostal vakcínu, po které jsem byl částečně paralyzovaný, já jsem myslel, že je po mně, to byla prostě to, já jsem procházel takové bolesti a nemohl jsem se hýbat, normálně, jak když tě někdo švíhne, kdyby tě někdo praštil ze zadu. A pak jsem to teda rozchodil, ale největší šok pro mě byl, když jsem chodil po doktorech, když jsem šel k doktorům, aby mi pomohli. V okamžiku, kdy zjistili, že jsem měl vakcínu proti nachlazení, tak jsem byl pro ně jak prašivý a snažili se mě velice rychle vystrkat ze dveří. To zviděl normálně tu hruzu v tom jejich chování, kdy najednou, a to nic není, to máš jenom nějakého chrobák, nějakého ten bug, tomu říkají, jako chroba, ne, virus, jako, a to nic není, běž domů, to se ti, hele, já jsem procházel takovýma bolestmi, já jsem nemohl hýbat určitými částmi těla přes půl roku, jako jo, takže díky tomu jsem se na to začal dívat. No a pak jsem třeba zjistil, že od lidí, kteří od doktorů a různých výzkumníků a tak dále, že nebyl v životě nikdy dělaný test na vakcíny, na jejich bezpečnost a účinnost. To se jmenuje double placebo control study, to znamená, že vemeš jednu skupinu, kterou bys ovakcinoval a druhou skupinu, kterou bys neovakcinoval a po letech bys je studoval, to znamená, tohle je klasický přístup medicíny k výzkumu. Nikdy to nebylo uděláno, vždycky to bylo uděláno tak, že porovnávali, že skupinu jednu navakcinovali a tu druhou skupinu navakcinovali něčím jiným. A všichni, kteří ti doktoři tady ti to říkali, proč nebylo toto nikdy uděláno, vakcína vůči placebo je že by jim dali třeba tu slanou vodu, jo? Že neví ta skupina, jestli dostali vakcínu nebo dostali něco jiného. Takhle se testují klasicky léky, tohle normálně v případě léku. Nikdy to nikdo neudělal, s vakcínama taková studie nebyla nikdy udělána. A ty, co byly jako udělány, vždycky bylo zjištěno, že jim byla dána jiná vakcína. A všichni se ptají, proč? Já se ptám taky, proč? A takže kdokoliv, kdo věří na vakcíny, tak by se měl třeba tady na to podívat, ale já nechci říkat, jako některé fungujou, jo, není to zase, je to strašně složité. Nicméně, co chci říct, farmaceutický komplex je velice, velice silný a o tom bychom mohli dělat celý pořad, o tom, co jsem zjistil tady o těchto věcích. Ale jedna věc je ta, že například takový Google spoluvlastní firma Alphabet spoluvlastní farmaceutické firmy
A v tom případě se nemůžete potom dočíst, že jo, nemůžete vygooglovat určité informace o určitých věcech. Tam je tak velký konflikt zájmu, co se týká Google a ostatních organizací. Já jsem o tom kdysi psal jako takový článek, nebo dával jsem věci na Facebooku, že to je úplně neuvěřitelné, to je normálně medikální fašismus, medicínský fašismus, jako jo. Takže takhle. To jsou věci. No. Každopádně bychom se vrátili k tomu původnímu tématu, takže kanadský profesor historie Christopher Dummett, on má i takové docela návodné příjmení, v angličtině Dumb je jako panák figurína, že jo, nebo něco takového, tak tento profesor Christopher Dummett vymyslel teorii o tom, že rozdíly mezi ženou a mužem jsou sociálními konstrukty, takže je to nesmysl. A on na tom vlastně postavil celou jeho kariéru a na konci přiznal, že to bylo celé nesmysl. Média samozřejmě mlčí, protože se to nehodí do toho genderisticky laděného narrativu. V podstatě by to celou tu LGBT agendu zesměšnilo. Mimochodem nedávno u nás v České republice v Lidovkách dokonce vyšel článek o tom, že je v Česku rostoucí trend, jak stovky dětí zvažují změnu pohlaví. Nejmladšímu je prý 6 let a to se dostáváme k tomu, jak se vynořují vymaštění mileniálští youtubeři, kteří vyloženě očkují děti k tomu, aby se začali zamýšlet, jak je to vlastně s jejich pohlavním ukotvením, no, pohlavní identitou a jestli by si ho třeba takhle náhodou neměli taky změnit. Jsou to opravdu existence na tom YouTube a kreatury, o které byste si v reálu neopřeli ani kolo. Třeba oni tady uváděli v těch Lidovkách jakéhosi youtubera Maxe, který se sice narodil jako dívka, ale chystá se prý na hormonální terapii, která mu pomůže se změnou pohlaví, protože se nikdy jako dívka necítil. Fajn, ať to podstoupí, ale tyhle kreatury se začínají protěžovat jako osoby, které určují lifestyle, životní styl. Pomaloučku to posouvají do roviny normality, protože on tady na tom videu, ten Max, vysvětluje, jestli chodí ve škole na holčičí anebo klučičí záchody a s kým vlastně sdílí šatny a tak dál. Prostě vytvářejí z toho kult osobnosti, ke kterému budou další mileniálové puboši, teenageři zhlížet téměř s obdivem a uznáním, když je to v podstatě chudák, co zasluhuje terapii, co zasluhuje maximálně soucit, ale nic, s čím by se měl chlubit jako s ničím úžasným, před čím bychom se měli sklánět, zdávat tomu hold, omdlévat, padat před ním na zem. Probíhá taková, řekněme, glorifikace nebo povinný obdiv k těmto kreaturám a existencím třeba v Kanadě. Já bych si, v Kanadě jsem si toho tak moc nevšiml, je to podobné, jak jsme se, když jsme se bavili o těch univerzitách v minulém pořadu, že to nevypadá, že by byli tady takový extrémisté. Nicméně prosazuje se to sem tam, v médiích to prosazují, ano, mediáno, ale tak nějak zase, ne nějak extrémně. Tak mi připadá, že v určitých věcech Evropa je tady v tomhletom horší, ale takhle. Samozřejmě spoustu těch věcí přichází z Kanady a z Ameriky, že ano. Přichází to z univerzit, ale mi to nepřipadá, jak říkám, v případě Kanady třeba mi to nepřipadá, že by se to nějak chytalo, že by to nějak, je to jenom v určitých jejich médiích, těch aktivistů a tak dále, na jejich Facebook, jedou samozřejmě na jejich sociálních sítích a tak dále, ale zas až tak strašně nevím, ale možná právě proto, že mi to je tak odporné, že se o to nezajímám, tak možná právě proto, že to nevidím. Jasně, nebo jsi na západě, kdyby jsi byl v Ontariu nebo v Otavě, tak by to asi bylo taky něco jiného. Možné to je, ale jako v každém případě mladí, takhle, že to zatím takhle nebují, neznamená, že to nebude bujet více, protože pravda je, že mladí jsou tady tímto jakoby napadení nebo mají už to imprintováno v jejich myšlení. A krásně to ukázala holka ze Slovenska, ona dává občas ty videa, myslím, že to je Kulturblak.sk, Livia něco se jmenuje, Gradevičova, něco takového. Možná, že posluchači budou vědět, ona kdysi natočila nějaké videa, kde mluvila o Evropě a oni po ní potom strašně šli. Je to mladá holka, 17 letá, myslím. A ona byla v Anglii, viděl jsem tam video od ní, ona byla v Anglii v Londýně a byli tam před nějakou diskotékou na nějaké ulici, kde byl gay diskotéka a tam se ptala lidí na kameře, kdy by se mělo měnit pohlaví dětem, kdyby mohli si měnit pohlaví, jo.
A tam to vidíš krásně na tom videu, jak jsou ti mladí lidi úplně vymydlení prostě. A shodou okolností natočila i video o multikulturalismu v Londýně. Já jsem ho zrovna dal na Facebook včera a video už je smazané. Takže jdou po ní ve velkém. Ale co chci říct, tady je vidět, jak ti mladí lidé prostě už přemýšlení to berou za danou minci, za bernou minci, že prostě máš mít nárok, že ve spoustě zemí vidíš, že jsou snahy o legalizaci toho, že tě rodiče ti nemůžou zakázat, když máš 6 let třeba, uvádím příklad, tak a řekneš si, že chceš být holka, když jsi kluk, tak rodiče nemají nárok ti zakázat hormonální terapii nebo i operaci. A nevím, jak je na tom Kanada. Viděl jsem tady takovéto tlaky na to, ale nevím, teď bych opravdu kecal, nevím, kde, v jakém stádiu je to v Kanadě, jestli někdo nad tím přemýšlí nebo ne. Tady fakt vidíme, jaké ptákoviny ti mileniálové skutečně řeší. Třeba v Lidovkách jsem se dočetl nedávno, že polovina mladých v Česku ve věku mezi 18 a 22 lety splácí 2 až 3 půjčky, buď od banky, anebo si půjčují od rodičů, teda sorry, od partnera 1 a partnera 2. Rodiče je příliš pohlavně jednoznačné určení, jak si, jo, takže partner 1, partner 2. Ale místo toho, aby řešili bydlení, aby řešili, jak si šetřit třeba na náklady spojené se studiem, bydlení a tak dále, tak místo toho řeší ti youtubeři svou pohlavní identitu. Díky nějakým kreaturám, co si na YouTube léčí svou poruchu pohlavní identity. To je přesně ten fenomén, jak si oddalování té dospělosti problémů, které by měl řešit v rámci svých životních milníků a usamostatňování se. Každý dospělý člověk po 20, tak oni řeší pohlavní identitu. Ale nejsou potom vůbec připraveni na život a musí se zadlužit, vzít si půjčky, buď od banky, nebankovní subjekty, anebo sockovat u rodičů. Ale tady jsou i ty priority, kdy troufám si říct, že mám průměrný příjem jako všechny nebo většina lidí z České republiky, ale nějaký iPhoneácký krám za 20 papírů, a on už to nestojí 20, ono je dokonce 30, i 40 jsem viděl, ty různé Samsungy a tak dále, on stojí třeba 30, to je tak dřív skoro ojetý auto za 30-40 tisíc, neuvěřitelný. Tak já bych si to v životě nikdy nekoupil, mně stačí 4 roky stará Čína nějaká. Oni jsou schopní nebo ochotní vrazit 20 papírů za nějaký krám, aby vypadali cool, a pak sockují po rodičích, aby jim půjčili. No ale zase je to na druhou stranu chyba těch rodičů, že je rozmazlují a neučili je hospodařit s penězi a neřekli jim ne, když sockovali o prachy. Navíc to vidí v těch všech seriálech. Parádní dům, perfektně moderně zařízený, nadupaný auták, 2x do roka luxusní dovolená, každý 2 roky nový mobil a tablet. Tak teď se potom nediví, jak jsou zadlužení. Několikrát mě fakt napadá, jestli ty všechny seriály, kde stavějí na odiv ukázale ten materiální konformismus, luxus, jestli to není schválně, aby potom mladí začali jaksi bažit a prahnout potom a šli na ruku tomu systému, bankám, u kterých se následně zadluží až po střechu, že je to prostě taková subtilní podprahová propaganda, podívejte, jak luxusně si žijou v tom seriálu, ale vy můžete taky být jako v tom seriálu, když si napůjčujete, tak tu verzi té luxusní reality nebo té iluze luxusu si můžete vyrobit i hned a okamžitě. Když si napůjčujete, budete si žít taky jako ti v tom seriálu. Tak já opravdu někdy si říkám, jestli to ten luxus, protože takhle normální lidi nežijou, to žijí opravdu v tom seriálu, tak to jo. A ty lidi si myslí, že to je opravdu realita. Trefil si hřebík na hlavičku. Když jsem přišel v 90. letech do Ameriky, tak v 90. letech, krátce po revoluci, byl v Čechách jiný přístup k penězům, že jo? Ještě ze starého času, kdy lidé měli našetřeno, babičky, dědečkové, rodiče pomáhali mladým s barákem, dali jim nějaké peníze, cash, hotovost. Na barák, postavil se barák, žádné nějaké velké půjčky nebyly, samozřejmě byly hypotéky za komunismu, že jo, byly nenávratné půjčky, novomanželské, nějaké takové a tak dále. Ale spořitelná, česká spořitelná, různé spořící účty, které byly v Čechách, byly spořící účty s garantovanou návratností, s garantovanými procenty, jo,
Nic z toho nebylo z těch spořících účtů různých, nebylo spojeno s akciovými trhy. Když jsem přišel do Ameriky, tak jsem s hruzou zjistil, že nic takového v Americe neexistuje, že veškeré spořící, důchodové a tak dále účty jsou spojeny s akciovými trhy. To znamená, když nastane rok 2001 tenkrát, nebo 2008 potom. Tak o to tak přišlo 10 mega lidí po důchody. Tak můžeš zamávat svému důchodu bye. Přesně. A věc, které jsem si všiml, všichni žili podle televize, všichni se chovali podle televize. A to říkám, že si udeřil právě hřebík na hlavičku, protože Hollywood je v podstatě reklamou korporací. Že jo? Proto spoustu korporací investuje do Hollywoodu. Už dávno se ví, že Hollywood je propagandou pro Pentagon, kdy nesčetných článků a různých dokumentů bylo natočeno o tom, že než se určité filmy promítnou, tak to musí projít schválením Pentagonu, CIA a podobně, aby se náhodou tam něco, aby tam nebylo něco závadného, jo. A vlastně to, o čem mluvíš, tak to s tím přišel Synovec, o tom jsme se kdysi taky bavili, myslím, v jednou z našich bývalých pořadů, s tím přišel Synovec Sigmunda Freuda, který se jmenoval Edward Bernays, který byl v Americe a je to vlastně, on je považován za zakladatele reklamy a propagandy. A protože ten vlastně se podíval na výzkumy svého strýce Sigmunda Freuda o tom, jak reagují většiny, jak reaguje populace na určité věci a ten začal vlastně s reklamou. Tenkrát se v Americe vlastně Philip Morris, nebo která to byla firma, vlastně chtěli zvýšit prodej cigaret, takže vlastně s Hollywoodem dohromady se natáčely reklamy, kdy doktoři tam byli a říkali na těch reklamách prostě, pokud vás škrabe v krku nebo máte nějaké problémy, zakuste si Philip Morris. Jo, je to, a tady se vracíme k medicíně, ano. Já jsem viděl ty reklamy, protože jsem se díval třeba na starý seriál I Love Lucy a zrovna ten seriál byl tady tímhle infikován, protože v té době všechny ty cigaretové kampany potřebovali, chtěli, aby Hollywood ve všech filmech ukazoval, že hvězdy kouří cigarety. Takže ve všech filmech se začalo kouřit. A v tom I Love Lucy to bylo to samé a dokonce v tom I Love Lucy o přestávkách byly reklamy tady na, a už jsem zapomněl, co to bylo za firmu. Byly reklamy tady na tyhle ty cigarety. A tady ten Edward Bernays dostal za úkol od cigaretového průmyslu, jak zvýšit prodej cigaret, tak přišel z teorie, kdy že ženské nekouří cigarety. Tak prostě přišli s reklamou, že ženské jsou, nemůžou volit, nemůžou dělat tady toto a tady toto, ale že cigareta je pro ně symbolem svobody. A je tam ženská, která si tak stojí nohu přes nohu, drží takhle nahoře tu cigaretu v ruce a je tam napsané, že je to Torch of Freedom. To znamená, torch je jak na olympiádě, jak pochodeň. Pochodeň svobody. Že cigareta je pro ženskou pochodeň svobody. Jo? A prostě to zabralo a začalo to jet. A proč mluvím o té medicíně? To je něco podobné jako s balenou vodou. Jo? Největší tahák a největší pitomost, kterou korporace nadspolejí do lidí, je kupujte si ještě jednou ve flaškách, v petkách vodu. Už jednou natočenou místo té pitné, kterou máte v těch kohoutcích. No tak to je jak tady, že jo, tady nám Nestlé čerpá vodu kousek odtud a lidi z té vesnice si kupujou tu vyčerpanou vodu, kterou měli za to, tak si kupujou na benzince, že jo. Jasně. Ale co se, vrátit se k tomu, k těm cigaretám. Natočili totiž reklamy, a bylo to viděl jsem úryvky, vystřížky z novin, a viděl jsem reklamy, kde prostě bylo napsáno. 9 z 10 doktorů doporučuje cigarety jako lék proti tomu, OK?
Takže tady máme krásný příklad toho, jak se dá spolehnout na moderní medicinu, protože tenkrát to byla moderní medicina, tenkrát to byl výzkum. Že jo, pár dekád nebo pár století předtím byl moderní výzkum a zaručený výzkum, nejnovější, nejposlednější, že se lidem pouštělo žilou. Někaží u toho vykrvácely, ale to byl moderní výzkum a vsadím si, že kdyby si proti tomu tenkrát něco řekl, tak si přišel o hlavu, nebo tě pověsili. Takže takhle funguje medicina. Ono to není, že dneska už je všechno vyzkoumané, dneska už je to ta jediná daná pravda a už nic jiného není a dneska už se na všechno přišlo a jo, tam ty metody, ty cigarety, jo, oni byli tenkrát blbí, pouštění žilou, oni byli tenkrát blbí, ale dneska už to víme. V žádném případě. Dneska jdeme dál, za několik dekád nebo několik set let se nám budou smát, když se podívají a řeknou si, na čím ti lidi přemýšleli, jako oni měli investory, kteří investovali do farmaceutických firm, největší biznis v historii farmacie, geniové jako, teď jsem zapomněl, Rockefeller to byl, kdo založil vlastně vyučování farmacie na univerzitách, jeden nebo druhý. Založili prostě, přišli na to, že vlastně se dají prodávat, že lidi by kupovali něco jako prášky, tak vlastně já jsem o tom četl celou tu historii, jak vlastně začalo vyučování farmacie. A začali to implementovat na univerzitách, začali tam učit profesoři a tak dále, že já jsem taky jedna, takže se nám budou, v budoucnu budou smát. A jenom takováhle epizoda jedna, já mám kamarádku, která je významná doktorka v Americe, její manžel velký výzkumník taky medikální a bavili jsme se o něčem v krvi, ona mi říkala, běž si udělat testy a pošli mi výsledky. Takže jsem si ušel udělat testy, poslal jsem mi výsledky a omlouvám se. A ona mi s hrůzou napsala, Ježíši Kriste, rychle si vem Lipitor, který po letech se ukázalo, že byl značně nebezpečný lék, byl stahován. Jeden z vedlejších účinků Lipitoru byla smrt, že? Řekla mi, že mám vysoký cholesterol. Tak jsem si říkal, to není možné. Tak jsem šel tady k doktorovi kanadskému. Doktor se říká, neřekl jsem mu nic, dal jsem mu výsledky krevního obrazu, on se na to podíval, jo, dobrý, dobrý. Říká, všechno v pořádku, cholesterol je nepatrně vyšší, jako běhej, jez zeleninu, nejez mastné věci a všechno dobré. Jo? A tak mě to zarazilo, tak jsem se díval, říkám, počkej, tohle je nějaké divné. Tak ta panikuje, ta už by mě dala na 10 prášků, tady ten mi řekl, že mám běhat, tady něco nehraje. Tak jsem se na to začal dívat, začal jsem studovat tady tyto věci, takže jsem zjistil, že hranice bezpečného cholesterolu se zvyšuje co několik let. Oni se prostě doktoři na tom shodnou, nebo ty organizace, že se zvyší. Tak jsem se díval na to, kdo to určuje, kde je bezpečná hranice cholesterolu. Tak to přichází z univerzit, že jo, samozřejmě, odbory jejich medicíny. A tak jsem se díval, OK, dobře, a kdo dělá ty pokusy? Tak potom zjistíš, kým jsou ty univerzity nebo ty oddělení medicíny financovány, ale hlavně, co jsem zjistil, kteří profesoři píšou tady o tomto, kteří profesoři píšou učebnice, odkud jsou ti profesoři, no a člověče, jaká náhoda, ti profesoři většinou mají, jsou financováni farmaceutickýma firmama, které vyrábějí léky na cholesteroly. Čistě náhoda, já nic neříkám, já nejsem žádný konspirační teoretik, čistě náhoda. To je něco podobného jako expoziční limity, jak jsem tu měl Rudolfa Váveru ohledně 5G, sítí 5G technologií, tak tam jsme se bavili o expozičních limitech, kterým jsou lidé vystavení, které byly v 90. letech na nižší úrovni, potom došlo k aktualizaci těch expozičních limitů, to znamená, že můžeme střebávat více toho neionizovaného elektromagnetického záření z různých vysílačů, mobilních vysílačů, a sítí, a já nevím, vysílačů televizí a rozhlasu a tak dále, které vysílají stále vyšším signálem, vykrývačů a tak dále, tak v roce 2001 to bylo aktualizované
pane, na vyšší limity, že mohou více vysílat a lidé toho mohou více snést, více vstřebat. V roce 2015 byly znovu aktualizované ty expoziční limity, to znamená, že lidé mohou snášet ještě více. V Americe se to bude také jaksi korigovat na to, vlastně, že lidský organismus může vstřebat vyšší dávky toho elektromagnetického záření z různých těch mobilních vysílačů a vykrývačů a internetových providerů, které jsou různě po střechách, mraky, antén a tak dál, tak prostě se to taky zvyšuje a také vlastně je to lobby těchto společností. To je úplně to samé. Jak říkám, ten farmaceutický biznis, z toho, co vím po ty léta, kdy jsem se dostal vlastně k tady těmto různým doktorům z té Ameriky, tak to se člověk nestíhá divit, co se tam vlastně děje v tomhletom světě. V Houstonu, já nevím, jestli jsme se o tom kdysi bavili. OK, v Dallasu je velké konvenční centrum, jmenuje se to Texan, Gaylord Texan nebo podobně. Je to v Dallasu, je to obrovské konvenční centrum, když se tam něco děje, tak to je prostě významná událost. A před pár lety, tam byla velká konference světová doktorů, bylo tam, myslím, že okolo 150 doktorů a oni to vysílali online na internetu. My jsme se na to dívali přes víkend, bylo to celý víkend a byla to konference o výzkumu rakoviny a různých, jako o léčbě rakoviny. Ale bylo to i s tím, že to bylo vlastně organizováno lidmi, kteří se zabývali i jakoby alternativníma léčbama rakoviny. Jo, ale nicméně přijeli tam, byli to všechno akreditovaní doktoři, žádní léčitele, šarlatáni nebo podobné věci. Jo. Bylo to normálně, oficiálně, myslím, že říkali 150 doktorů z celého světa tam byli. Schválně jsem se díval na mainstreamové média, ani ťuk o ničem, vůbec o ničem, nic, ani zmínka. V Texasu, v Houstonu, já jsem žil v Dallasu, v Houstonu, vlastně 4 hodiny autem odtamtud, žije Polák, který se jmenuje doktor Buřinský, Zbigniew Buřinský, myslím, že se jmenuje, a který žije v Americe už, já nevím, 50 let možná, a je doktor. To je ten trilaterál, ne, Zbigniew Buřinský. Ne, to je Břežinský. Zbigniew Břežinský, tady ten se jmenuje Buřinský, to je doktor Buřinský. Jo tak, aha. Doktor medicíny. Jo. A ten žije v Americe dlouhou dobu a ten před dekádami dělal prostě, on se zabýval rakovinou a tak dále. A ten přišel prostě, dělal výzkum a přišel na to, že by se dali nějaké, já teď nevím do detailu, buňky, že by se dali jakoby obelhat určitým systémem, jak nastartovat imunitní systém, aby atakoval rakovinové buňky a tak dále. No a začal vymýšlet nějaké léky a přišel na svoji chemoterapii, jo, na nějaký svůj lék, svoji chemoterapii v podstatě. Ale problém v uvozovkách, problém u něho byl, že se to nedalo, teď nevím, jestli se to, ne, dá se to patentovat, ale prostě a dobře, ta jeho chemoterapie neměla, byl tam s něčím nějaký problém, ta jeho chemoterapie nemá vedlejší účinky, pokud jsem to dobře viděl. No to je jedno. Americké ministerstvo zdravotnictví mu nedovolilo to patentovat. Řekli mu, že to může patentovat, ale musí zaplatit miliony, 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 miliony dolarů, aby to patentoval, a on potom řekl, že prostě viděl, že samozřejmě to ta organizace americká zdravotnická je totálně pod kontrolou farmaceutických firm. A on potom říkal, že dostal nabídky farmaceutických firm k prodeji tohoto jeho vynálezu, ale on to odmítal. No a začaly problémy. Říkal, že tam měl jednou nasazenou ženskou, která se mu snažila ten výzkum ukrást, že dostala pár věcí, ale že on si to dobře hlídal, takže vlastně potom jedna farmaceutická firma s velkým ohlasem přišla na to, že má nový lék proti rakovině, úplný zázrak, vydali to a nefungovalo to. On říkal, právě proto to nefungovalo, protože já jsem si zbytek té formule držel a ona nevěděla, že to není kompletní. Takže říká, takže takhle jsem je dostal, věděl jsem přímo, odkud to přišlo. Nicméně, 30 let ho americká federální vláda, americké ministerstvo a federální vláda ho soudila, snažili se ho zavřít, jeho praxi lékařskou zavřít. 30 roků byl o něm natočený dokumentární pořad, několik dokumentárních pořadů bylo o něm natočeno, pokaždé, když šel k soudu, tak tam měl sebou pacienty, advokáty, další doktory,
Viděl jsem soud z Kalifornie, kdy tam byl vlastně nějaký policajt, nějaký velký detektiv, který tam přišel za něho, pro něj jako svědek, říkal, že jeho dceru poslali doktoři umřít domů, že měla velkou rakovinu mozku a že, mu řekli, že prostě není pomoci. A tady ten doktor, že jako jí sice pomohl, že sice umřela, ale to byl složitý případ. On říká, a my jsme ale potom zjistili po pitvě, že neumřela na rakovinu, ale že on říkal, my jsme zjistili, že tady tenhle doktor tu rakovinu zničil v mozku, ale ona umřela na to, že se jí rozpadl mozek díky všem těm chemoterapiím, radiacím, které oni dávali ve velkých dávkách. Takže právě proto se rozhodl, že bude bojovat za něho, za Buřinského. To znamená, oni 30 let nemohli Buřinského dostat na to, že by byl neúspěšný, protože on měl velké úspěchy. Je to jeden, myslím, že podle těch doktorů z New Yorku, je to jeden z předních doktorů na světě, který měl zdokumentované největší úspěchy léčby lidí, kteří už byli posláni domů zemřít, na které medicina už dala. Největší procento měl doktor Essels, pokud si pamatuju, z Německa, který už nežije. Ten měl, myslím, 16% úspěchu u lidí, kteří by byli posláni domů. No, takže tady toho doktora nemohli sejmout za to, že by neměl úspěchy, protože byl velice úspěšný. Bylo to všechno zdokumentováno. Oni nešli po něm, ty jsi šarlatán, ty nejlečíš lidi. Oni po něm šli způsobem, ty léčíš neoprávněnou metodou, kterou my jsme nepovolili. Tady se nedá, aby nás nikdo nenařkl, že se začínáme zabývat tady, že chodíme někde do sféry, že jsme jak ti léčitelé a tak dále. Tohle jsou všechno u soudu zdokumentované případy, kdy je zdokumentováno, že tito lidé opravdu léčí, opravdu vyléčí, opravdu mají úspěch. Nicméně se ho americká vláda snažila dostat tady tímto způsobem. Před pár lety tedy byl v Dallasu další federální soud s ním a soudce řekl americké vládě, stačilo, dost je dost, nemáte nejmenší důkaz proti němu, tento doktor léčí, má všechny důkazy, tady jsou, že léčí, že je úspěšný a vy se ho snažíte sejmout, vy mu házíte nohy pod klacky pod nohy, protože vám bere biznis, skončili jste, hotovo. A v Americe, když jednou padne rozsudek, že už tě nemůžou soudit, tak už tě nemůžou soudit. No tak se na něho vrhla lékařská komora z Texasu během roku. A teď se mu snaží oni sebrat licenci zase nějakým dalším způsobem. Jo? Takže on přes 30 let léčí lidi úspěšně, ale bojuje s farmaceutickou firmou, s farmaceutickým průmyslem, který má totálně pod kontrolou samozřejmě všechny ministerstva, všechny senátory a tak dále. Takže tento člověk bojuje proti větrným mlynům. Ten doktor Essels z Německa, tak jeden z těch doktorů z New Yorku, kterého znám, on má ranč v Texasu, hodinu od Dallasu, tak za mladá, když byl mladý, když začínal v medicíně, tak ho navštívil. A říkal, že si nechal ukázat veškeré lékařské zprávy a tak dále a že zjistil, že opravdu jako něco má. No a on byl o tom doktoru Essels natočený dokument BBC. BBC o něm natočila dokument, který se jmenoval Climb the Hill, myslím, vyšplhy na kopec, protože za tou klinikou byl velký kopec, on tam hnal ty pacienty, které lékaři poslali domů umřít, tak on je vyháněl na kopec běhat každý den prý. A v rámci terapie. Ale tady ten doktor z New Yorku říkal, že byl v šoku, že když tam přišel, tak ho hledal, nikdo tam nebyl a vidí na chodbě někoho v šortkách, v kraťasech a v teniskách a říká, já hledám doktora toho. On říká, jo, on je na kopci. A on říká, OK, a já jsem tady přišel se podívat na pacienty. On říká, jo, oni jsou na kopci. A on se na něho dívá a říká, ne, já jsem přišel tady hledat ty pacienty na smrt nemocné z rakoviny. Jako. On říká, jo, oni jsou na kopci, já jsem jeden z nich, já tam jdu taky, tak pojď se mnou. Tak říkal, že byl úplně hotový z toho. Ale nicméně byl natočený dokument BBC. Dokumentarista z BBC byl jeden z předních dokumentaristů BBC v té době, jeden z nejslavnějších a nejznámějších. No a od té doby, co natočil ten dokument, tak to šlo s jeho kariérou z kopce krátkou dobu na to BBC opustil a ten dokument nebyl odvysílán, byl zničen, zrušen. Synové a manželka, ten doktor Essels se přestěhoval, nevím jestli v 80. letech se přestěhoval do Ameriky, do Kalifornie,
Působil nějakou dobu v Kalifornii a po jeho smrti jeho synové vedou a manželka vedou tu kliniku, ale museli přestěhovat kliniku přes hranici na do Mexika z Kalifornie. Takže jsou v Mexiku kvůli, samozřejmě kvůli legální problému. A to jsem zjistil, že jedině Buřinsky, oni se všichni jako pozastavují na tom, proč Buřinsky pořád sedí v Americe, proč se nepřestěhuje přes hranici do Mexika, kde už mu můžou políbit šos. Ale z nějakého důvodu sedí v Americe. Takže tady je vidět síla farmaceutického průmyslu a znovu, tohle nejsou žádné konspirační teorie, tohle jsou všechno soudy, na tohle jsou všechno důkazy od soudu a tak dále, o čem já mluvím. Já tady nerozvím, já se nezajímám žádnýma teorie, já jsem slyšel tolik lidí, kde nemůžou nic dokázat, všechno je jenom jako a všichni víme, že je spoustu šarlatánů, kteří vám řeknou, neberte si, přestaňte chodit k doktorovi a tak dále, jo. Takže ani o těch vakcínách, když se mluví, já neříkám, že nejsou vakcíny, které fungují. Samozřejmě asi jsou, problém je s tím, v čem, co je v těch vakcínách a tak dále. Jo. Takže pro toho, kdo chce si najít tyhle ty věci, tak si je najde. Ale jak říkám, je to jeden velký podvod a jsou tam strašně velké peníze. Hovoří Láďa z Kanady, z kanadské britské Kolumbie, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce jdeme dál, hezký večer. Láďa z Kanady je hostem u nás na Svobodném vysílači, zdraví vás Vítek, vy posloucháte stále náš večerní program, ale abychom se vrátili ještě k těm zoufalým existencím, co si na YouTube léčí poruchu svojí pohlavní identity, abychom se tady vrátili k tomu původnímu tématu, tak pak to mám takové následky, že hloupoučcí puberťáci chtějí mít nějaké vzory. Každý chce mít nějaký vzor, každý chce mít někoho, k komu bude vzhlížet, od koho budou přebírat náhledy na svět, názory, životní styl, kulturní preference. A když rodiče pořádně nepodchytí výchovu toho dítěte, nejenom ohledně hospodaření s penězi, ale i ty pohlavní stupidity, tak pak to má takové následky, že, jak tady píší na těch lidovkách dál, takže počet dětí a mladistvých, kteří se jako Max kvůli změně pohlaví obracejí na odborníky, v Česku výrazně vzrostl. Terapii poruchy sexuální identity u dětí a mladistvých se věnuje hlavně sexuoložka Hana Fifková. Jen letos u ní hledala pomoc stovka nezletilých. A to je přesně ono, když do těch mileniálů pumpujete podobné ptákoviny místo normálních věcí, já nevím, Vinetu, později Foglar, prostě úplně ty normální věci, pohádky, české pohádky pro děti a potom, když vyrostou, jsou, já nevím, v náctiletém věku, tak přesně tyhle ty věci, tak ty děti si vytvářejí vzory postavené na úplně jiných vzorcích výchovy, jiné ukotvení mentality, hierarchie rodiny, prostě ty správné hodnoty, zatímco když přijdou ze školy, odhodí školní baťoch, tašku na zem a ještě než svlíknou bundu ze sebe, tak už čumí na tyhle kreatury a existence na YouTube, ty chudáky, kteří sami potřebují odbornou péči a místo toho předstírají, jak je to všechno normální a že by se měli taky i ostatní mileniálové zamyslet nad tím, jestli i oni sami jsou spokojení se svou pohlavní identitou, tak co potom z té generace může vyrůst, když do nich pumpují podobné stupidity, ale možná je to i přirozený vývoj. Ale to je taky taková má trošku teorie slepé větve evoluce, že část lidstva se tím pádem přestane množit, reprodukovat a postupně vymřou a zůstane jenom to zdravé jádro, ti normální, jako my všichni ostatní. Prostě někteří, to je takové to rozdělení, někteří i když vidí tyhle stupidity na YouTube, tak nad tím buď mávnou rukou, anebo se tomu zasmějí jako nad úchyly, co blbnou hlavy dětem a vypustí to. Jo, je to hlína. A to jsou právě ty děti, které mají, řekněme, zdravé genetické jádro. Jo? A naopak ty děti, které se nechají zblbnout, naočkovat a začnou sami sebe zpytovat o svojí pohlavní identitě, to je to destrukční genetické jádro, u kterého se podařilo těmto úchylným youtuberům rozdmíchat a objevit. Ono to v nich dřímalo, ono to v nich bylo jaksi zakódované geneticky, ale jim se to podařilo odhalit, rozdmíchat ten autodestrukční genetický prvek, který určí zánik těchto labilních osob. Čistě jenom proto, že budou tak dlouho experimentovat s tím svým pohlavím, transvestismem, drag queen a přeoperováním na krokodýla, já nevím na co všechno, až prostě zemřou a nezanechají za sebou žádné potomky. Prostě tihle střelení youtubeři aktivují to nezdravé jádro, genetické jádro populace, které samo uschne a odpadne. To je zajímavá teorie, takže vlastně v podstatě dochází matka příroda si vytříďuje
vytříduje geny, jak se říká, cleaning the gene pool, vytříduje si geny, jako. To znamená, že se něco jako pták Dodo, dochází k, k takovému to syndromu ptáka Dodo, jako u těchto lidí. Je to možné? Je to celé. To možné, zcela přirozeným způsobem. Jo. Ona ta příroda fakticky myslí několik tahů dopředu, si myslím, a je to možný, že tohle to se děje. Ta doktorka dokonce přiznala, že co se týče dětí v předškolním a mladším školním věku, tak jejich počet u ní v ordinaci se letos pohybuje kolem 30. To je prostě něco šíleného, jak tahle genderová propaganda kontaminuje i takhle malé děti. Kdo jim to očkuje? Já si vzpomínám, že v 6 letech jsem řešil maximálně, jakou kolobrndu mě přinese Ježíšek. Jo. A oni tady řeší pohlavní identitu v 6 letech. Jo. To nevymyslíš. O, za vším je, hlavně takhle, za vším je třeba hledat biznis. V podstatě, když se podíváš na, to, na toho Christopher Dunnett, na toho profesora, který vlastně řekl, že si zlehčil svůj doktorát tady tímto tématem, potom zjistil, že se vlastně tím může živit, protože tam není žádná rezistence, nikdo mu vlastně nerozporuje jeho práci, pak zjistil, že se nabalujou další a další lidé, pak začal tomu skoro i věřit a tak dále. Je spoustu, jak říkám vždycky, je spoustu budíš k ničemu, kteří můžou být i vzdělaní akademicky, ale pořád jsou to budíš ničemové, protože třeba nemají žádné zkušenosti a, nebo já nevím z jakéhokoliv jiného důvodu, a, kteří hledají nějaké své uplatnění a zjistí, že se můžou uplatnit tady, tomu, tady tímto. Uplatní se třeba jenom žvatláním o nesmyslech, vyvíjením nějakých psychických teorii a tak dále, takže pak se na to nabalí biznis, který vidí příležitost za tímto, že farmaceutický průmysl a podobně. Já jsem kdysi poslouchal, jak se ustavuje diagnostický manuál pro psychiatry, teď jsem zapomněl, jak se to je jeho přesné jméno, teď je myslím 5. edice. Takže jsem slyšel přímo hovory psychiatrů, kteří byli na té komisi. A oni říkali, že to se ustavuje, prostě oni se prostě sednou a tak nějak debatujou mezi sebou, co by mohlo být jako psychická porucha, co se jim jeví, že by mohlo být jako psychická porucha, nějaké chování. No a prostě šup tam s tím a je to psychická porucha a už na to máme prášek. To je tak strašidelné, že to je úplně neuvěřitelné, protože ten právě zase ten doktor z New Yorku jeden to přinesl. A on říkal, jako dneska už je za psychiatrickou poruchu považováno to, že se děcko ve třídě dívá z okna, anebo že odmluví učiteli. A na to jsou prášky a prostě v některých státech Ameriky, nebo v některých městech, nebo v některých školách, když odmítne, nemůžeš odmítnout chemical treatment. Nemůžeš odmítnout jako to, že tomu děcku dají prášek. Jo? Oni mu to nařídí. Tak, děcko se dívá z okna, učitel řekne tak a tohle je, to musíme jít doktorovi. Doktorovi, doktor řekne jo, tohle je podle toho diagnostického manuálu 5, tohle je disorder, nějaký jako nevím, to ADHD, nebo jak tomu říkají, jasně, jo? Jasně. Nedáváš pozor, to prý se rozrůstají v Čechách, jsem slyšel teďka tady ty diagnózy. Jo ano, živější dítě hned je ADHD, no. Ano, ano, nedostatek par facek, jinak se to jmenuje česky. No, a jasně. Takže ho diagnostikují s tímto a dají mu hned prášky a právě v některých školách státek záleží na legislativě, to nemůžeš odmítnout, nesmíš to odmítnout, jinak hrozí, že ti sebere sociálka dítě. Já mám doktorku známou, která má svoje názory, třeba i o těch vakcínách, shodou okolností to má spoustu doktorů ve spoustě klinikách, jsem zjistil. Ona mi třeba říkala, že mají i svůj katalog s herbální medicinou, která se vyrábí v Americe. Říkala mi, že mají katalog, to koluje normálně mezi doktorama, doktoři by to berou, tu herbální medicinu, ale když se jí ptal, jestli by to nabídli jako pacientu, nebo jestli to je možné jako koupit nebo něco, ona říká v žádném případě. Žádný doktor by neriskoval vůbec někomu tady toto dát, nebo někomu to vůbec nabídnout, nebo někomu o tom říct, protože by okamžitě ztratil licenci a bylo by po něm, bylo by jako po kariéře.
Jo, protože to takže je... doktoři no, sami využívají bylinky, jak si, jo, ale pacientům to nenabídnou. Jo, nesmíš to nabídnout a tohle jsem slyšel i od těch doktorů z New Yorku, tohle jsem slyšel od nich. Nesmíš to nabídnout, protože se okamžitě půjdou po tobě, jak přesně jak po tom doktoru Buřinským. Léčíš unapproved method, neschválenou metodou. A protože bylinky nebudou nikdy schválené, nemůžeš je patentovat. Takže ona mi sama řekla, ona sama, jako třeba ona sama děcka nevakcinuje, jako já se zase vrátím k vakcínám, já doufám, že to někdo neveme, že ona nenapíše, že jsme anti-vaxxers, nebo jak tomu teďka říkají a tak dále, jo. Ale já jenom říkám to, co slyším, jo. Že ona sama děcka třeba nevakcinuje, nebo nedává jim některé vakcíny a léčí je tady těm, třeba, já nevím, je herbální, ještě nějaká další medicína. Ale v životě nikdy, ona říká, ale jedna věc, já bych to ani nepřiznala, říká. Já to nemůžu ani přiznat nikde, protože ona říká, sociální sítě, to vůbec nevedu, protože ti hrozí jako doktor si pod mikroskopem a jakmile je nějaký náznak něčeho takového, tak se ti může velice rychle stát, že přijde sociálka a seberou ti děcka. A plus, budeš mít problémy v práci, ztratíš licenci a tak dále. Tohle je medikální fašismus, tohle není nic jiného. To je medikální fašismus. Takže potom rozvoj tady toho, říkám, za čím hledáš peníze, protože zase opět můžeš vidět tlak farmaceutických firm, že jo, a každý doktor z Ameriky ti řekne, že se u nich dveře netrhnou se zástupci farmaceutických firm, kteří nabízejí všechny možné léky, nabízejí ti od zaplaceného oběda po dovolené v luxusních rezortech a tak dále, záleží, kolik jejich léku prodáš a předepíšeš. A tohle samé je u psychiatru, tohle není u physicians, i u doktorů jenom, tohle je u psychiatru a tak dále, takže tyhle ty věci se budou rozvíjet a když si mluvil o těch mladých youtuberech, takže samozřejmě oni nemají nic jiného na práci, dneska už nemáš žádné, o tom jsme se taky bavili, dneska nemáš tolik možností využití volného času pro děti, jak bývalo kdysi, a když je máš, tak to stojí hodně peněz, že jo, takže, takže my degradujeme, postupně ta společnost degeneruje tady tímto způsobem, to o čem si mluvil, zadlužování se a tak dále, když jsme začali, vlastně jsme od toho odbočili to téma propagandy v televizi a tak dále, těch seriálů, kdy lidi žijou podle těch seriálů, tak to jsem nedokončil, že ano, v Americe jsem si všiml, že lidé žijí totálně podle televize a podle seriálu. A tam bylo právě, proto jsem mluvil o tom spojení biznisu s Hollywoodem. Nikdo tě ve škole, já už v Čechách nejsem čtvrtstoletí, že, ale nevím, kde je školství, ale podle toho, co čtu, tak jde neustále dolů ve své kvalitě a ve školách tady tě nikdo nikdy nebude učit, jak se máš finančně chovat ve financích, jak se máš, jak bych to řekl, jak máš být svéprávný a jak máš správně nakládat s financema. Prostě tady už je to úplně něco, jako že bys měl cash, našetřit na něco a že bys si měl něco koupit za cash. To brzdíš ekonomii, to sabotuješ všechno tady toto. Ty nemáš správně, nemáš mít na účtě žádné peníze, co vyděláš, máš otáčet a otáčet. A o důchod se nestarej, na důchod šetříš tady do těch fondů. Ty fondy rostou, podívej se, kde dneska akciové trhy jsou, ty fondy rostou. Jako v důchodu nebudeš vědět, co s penězma. Utrácej. Jasně. George Bush po 11. září řekl, že je povinnost Američana jít do obchodu a nakupovat, protože se zastavili se tržby po 11. září a George Bush, prezident americký, vyšel na televizi a řekl, že je to patriotická povinnost Američana jít a nakupovat. Tohle řekl, tohle si můžete vygooglovat. Takže tady máme odpověď. A pak se můžeme podívat nad tím třeba, jak tihle genderisté a LGBT propagandisté prskají nad maďarskou vládou třeba, která, to se určitě taky dočetl, že zavádí novou vzdělávací osnovu s cílem zvýšit úroveň vzdělání maďarské populace. Oni tu koncepci sestavovali několik let i do těch nejmenších detailů a v podstatě tu posilují prvky vlastenectví, vyvzdvihují tu normální rodinu, to znamená maminka, tatínek, děti. Naprosto popírají současnou LGBT propagandu, prostě absolutně rozdílnou koncepci školních vyučovacích osnov. To je něco úžasného. Když si představíš třeba tu poslední německou miss,
kterou mimochodem nově směly volit jenom ženy, ta 35-letá blondýna Brunhilda Gertruda, nevím, jak se jmenovala, ta se nesměla ukázat ani v plavkách, vypadá jako chlap, obléká se jako frigidní, disciplinovaná úřednice. Takže, jak opravdu říká, to byly časy, kdy jsme si žili, jak jsme chtěli, nikdo nám do toho nekecal v určitých mantinelech, mnohem širších než teď. Líbily se nám holky, holkám se líbili kluci, nikdo nám do toho nekecal. Žádní genderový paznechti nám náš život nefiltrovali. To si člověk opravdu uvědomí, jak byl ten svět ještě tak nějak normální. No, jako k tomu Německu a k té mis, já to vidím dobře. Já si myslím, že Německo jde zpátky nahoru. Je to, ona je bílá, je ženská, to je velký úspěch. Není to černý transgender, takže Německo na tom ještě není tak špatně. Já to chápu, to je to jasné. Mimochodem, určitě si zaznamenal zprávu o tom, jak má Británie možná zrušit koncesionářské poplatky v rámci BBC a dokonce prodat většinu rádií, které spadají pod BBC. Jak je to vlastně v Kanadě, kde určitě státní veřejnoprávní média také určují tu správnou liberální promigrační a LGBT výchovu propagandu? Tam taky platíte koncesionářské poplatky nebo musíte platit povinně jako výpalné, podobně jako v České televizi, respektive v České republice? Jak to je vlastně v Kanadě? Ne, Kanada má, kanadská CBC je placená z daní, je placená státem, občané jako takhle koncesionářské poplatky neplatí, nic takového, ale je to prostě placeno, stát jim dává peníze, přerozděluje peníze, plus CBC televize, je to rozdělena na CBC rádio a CBC televize, CBC televize vydělává další peníze z reklam. Je to rozdílné od České televize, od Británie, od BBC. Británie, to jsem četl, že chcou poplatky zrušit. Já nevím, jestli to diváci ví, myslím, že jsme se o tom bavili taky v některém z minulých pořadů. V Británii úspěšně soudil jeden Brit, soudil BBC, nebo soudil. Oni soudili jeho. On odmítl zaplatit koncesionářské poplatky. A oni ho dali k soudu a on přišel k soudu a řekl, já nemůžu zaplatit poplatky, protože bych podporoval terorismus. A to je nelegální. Porušil bych zákon. Že jo, tak na něho hleděli a vlastně vyšlo z toho to, že on si všiml, že 11. září BBC reportérka na televizi říkala, právě jsme dostali zprávu, právě spadla budova číslo 7 a teď to tam rozebírali a tak dále, ale přitom budova číslo 7 za ní stála a spadla až 23 minut poté. Takže vlastně on řekl, až mi vysvětlíte, z jakého důvodu BBC věděla dopředu, že spadne budova, do které nevletělo žádné letadlo, tak potom zaplatím koncesionářské poplatky, protože prozatím, pokud vidím, tak mi připadá, že BBC je v nějakém konspiračním spojení s nějakými teroristy nebo s někým, že prostě tam je nějaká konspirace, protože určitě křišťálovou kouli nemají a nemohli vědět, že spadne budova. A soud vlastně uznal jeho argument a byl osvobozen placení poplatku, protože tam nebylo žádné videa, existovaly, všechno bylo, že byla to BBC a CNN, které mimochodem do dneška nevysvětlili, jak se to mohlo stát. Do dneška nevysvětlili. Škoda, že to nevyvolalo řetězovou reakci, ten soud, protože ten výsledek mohl být jaksi spouštěcím iniciátorem i pro ostatní třeba, kteří by se mohli přidávat úplně stejně. No tak kdyby to bylo v médiích, tak by to reakci vyvolalo, ale protože z médií se dají věci zmizet, tak to reakci nevyvolalo, to je jednoduché. Jasně. A když se o tom nemluví, tak se to nestalo. A to je přesně, to je přesně to samé, jako ještě odbočím. Tady se pořád, já jsem jak Alenka v říši divu, tady se jedná o impeachmentu, nebo už se teda nejedná, ale jednalo o impeachmentu Donalda Trumpa, o Russia Gate a o vlivu Ruska, tady se pořád mluví o vlivu Ruska. Zaregistroval si před 2 lety, kdy vyšly na veřejnost videa natočené skrytou kamerou producentů zpráv CNN, kdy na skryté kameře v hospodě kamarádům přiznali, řekli tam přímo, že žádná Russia Gate, žádné ruské ovlivňování, nikdy, že nic takového neměli, žádné zprávy, že jim to bylo všechno jenom dodáno, jako by takhle podstrčeno a že to je všechno jenom biznis, že to rozmíchali čistě jenom kvůli ratings, kvůli biznisu. Přímo to tam řekli. Přímo tam řekli, že je to všechno vymyšlené. Producenti zpráv ze CNN
Bylo chvíli to kolovalo na internetu. V některém mainstreamu se to vyskytlo a pak to zmizelo. A už o tom, když se zeptáš Američanů, tak o tom nikdo neví. Nebo většina, no v podstatě skoro nikdo. Když jsem se ptal tady Kanaďanů, když jsme se bavili o propagandě v médiích, ptali se mě na to, jak to bylo za komunismu. A když jsme debatovali o médiích, když jsem se jich zeptal třeba tady na to BBC, když jsem jim řekl, tady je krásný příklad, to BBC a ta budova číslo 7, 11. září, tak na mě hleděli. Nikdo o tom nevěděl. Když to není v médiích důkladně rozmícháváno, tak o tom nikdo neví. Hotovo. No, vlastně to není tak úplně jednoznačně, protože když si vlastně narýsuješ tu pyramidu těch lidí kolem Donalda Trumpa, tak ty vazby na to Rusko tam sice jsou, protože prvním Trumpovým ministrem zahraničím byl Rex Tillerson, osoba známá a populární v Moskvě, Rex Tillerson, že jo, držitel řádu přátelství, který Tillerson dostal dokonce od Vladimíra Putina. Prvním Trumpovým poradcem pro národní bezpečnost se stal Michael Flynn, který s Vladimírem Putinem večeřel taky, když to samozřejmě ne každý s ním večeří, že jo, to není tak, jako když člověk jde do ruský restaurace, nebo do vietnamský, nebo do čínský a hned je označený za čínského agenta tohleto, ale s Putinem přece jenom nevečeří hned tak někdo, že jo. A dokonce ten Michael Flynn dostal z Moskvy větší množství peněz, které deklaroval. Trumpovým manažerem předvolební kampaně byl Paul Manafort. Ano, dlouholetý důvěrník postsovětských oligarchů. Trumpovým poradcem pro zahraniční politiku třeba byl jmenovaný Carter Page, údajný moskevský špion, který předával dokumenty ruskému nebo ruské rozvědce. Americkým ministrem obchodu třeba v Trumpově vládu byl jmenovaný Wilbur Ross, podnikatel s vazbami na ruské finanční oligarchy. Trumpovým osobním právníkem byl Michael Cohen, který komunikoval e-maily s Putinovým tiskovým tajemníkem a jednal s pochybnými ruskými oligarchy, dokonce v České republice. Jo. A Trumpovým podnikatelským společníkem třeba byl Felix Satter, syn rusko-amerického mafiánského bose a tak dál a tak dál. To není, že jenom nějaký ministr byl v ruském bistru, kde si dá boršť, nebo šel na večeři s nějakým ruským kámošem, protože to je zase hysterie, jo, nežijí ve vzduchoprázdnu, samozřejmě ti diplomaté, že jo, chodí, navštěvují se různě navzájem, takže logicky se musí vstýkat s ruskými podnikateli a tak dále, biznismeny, stejně jako s jakýmikoliv jinými. Nicméně tady mapujeme skutečně obchodní vazby na Rusko osob, které se soustředí a soustředili kolem Donalda Trumpa. Ty vazby na Rusko můžeme mapovat i u samotného Donalda Trumpa, protože ruský oligarcha Liborovlev, myslím, ano, Rybolovlev, majitel dolů na potáž a koncernu na výrobu hnojiv u, teď nevím, Rakali nebo někde, tak on koupil za 95 milionů dolarů Trumpovu rezidenci na Floridě, kterou Trump nedlouho předtím koupil za 40 milionů dolarů. No a ten Rybolovlev mu v podstatě zadarmo daroval 50 milionů dolarů poté, co se jeho doly na potaž v Permu propadly a firmě Urakali hrozilo, že ji ruský stát donutí k platbě obrovského odškodného. No a potom, co ten Liborovlev, já to nedokážu vyslovit, koupil předraženou Trumpovu rezidenci na Floridě za 95 milionů dolarů, tak ruský stát přestal tu firmu Urakali pronásledovat. Liborovlev prostě si tou koupí Trumpovy rezidence zajistil prominutí plateb obrovského odškodného Rusku. Jo. Že kdo na to měl zájem? Prostě to jsou zase věci, když mapuješ a rýsuješ ty vazby kolem Donalda Trumpa, tak prostě ta světová mafie těch oligarchů, ministrů, kteří jsou jmenováni do těch svých pozic v zájmu lobby, protože všichni jsou exponenté jakýchsi temných zákulisních vazeb, zájmů, propojení, napojení. Tady to prostě opravdu je, samozřejmě, ale mají to i Clintonové, že jo, Michael Rich, tuším, že se jmenoval ten mafián, kterého Bill Clinton v posledním dni své funkce prezidentské osvobodil, takže to měli všichni, jo, ale v podstatě není to tak úplně, ten Trump v tom není úplně tak nevinně zase. Ne, já nechci říct, že je v tom nevinně, já jsem mluvil před těmi lety, kdy to vyšlo najevo, já jsem mluvil o konkrétních věcech, které CNN protlačovala v souvislosti s Ruskem a o těch konkrétních věcech, o té konkrétní story, o tom konkrétním narrativu, který protlačovali a o tom konkrétně mluvili tady tihletí, že to bylo všechno vymyšleno, ti producenti. Jo? Samozřejmě tyhle, všechny ty vazby, které si vyjmenoval, všechny tady ty další věci,
Ano, je to, jak daleko to ovlivňuje, co to nevíme. Nemůžeme být naivní, aby jsme si nemysleli, že je to jenom ten zlý Trump a nikdo jiný. Clintonova prodávala uran Rusům a nikdo ani nepípne. Přesně. Takže já jsem mluvil jenom o tom, jak se dá z médií zmizet, anebo jak se dá zmizet něco, jako v tomto případě byly ty videa, kde vlastně přiznali ti producenti, že si vymyšlí ty svoje zprávy, ty konkrétní v té době, a nic se neděje. Jakoby se nic nedělo. A to samé je vlastně s Bidenem. Stíhá ho někdo? Bidena? On se přiznal sám na kameru ke svým činům, jako, a já jsem si nevšiml, že by ho někdo stíhal, ale taky jsem si nevšiml, že že by o tom média mluvili. Teď dokonce na Drzáka ještě kandiduje. Jo, Joe Biden. To samozřejmě, ale vedle Bernie Sanders je úplně v pohodě, jo. Prostě mafie, co prostě korumpovala na Ukrajině, je na 100 honů, jo, tak on ještě na Drzáka kandiduje v rámci demokratické strany, jo. Navíc Francouz nějaký natočil o něm dokument, navíc vlastně ten attorney general, kterého on nechal sejmout, a druhý, kterého tam nechal dosadit na Ukrajině, tak ten druhý, kterého tam nechal dosadit, tak proti němu mluví sám, je to natočené, i jsou o tom dokumenty, jsou o tom videa, on proti němu mluví. Viděl jsi to na CNN? Bylo to na české televizi? Nebylo. To jsou ti nepostižitelní prostě, tak? Který opravdu můžeš o nich mluvit i takhle, ale prostě ne, ty tam nesejmeš. Tak, ten attorney general přímo tam řekl, že dostal návštěvu, a teď už se nepamatuju, z ambasády a tak dále, prostě tam popisuje všechno. Tohle kdyby udělal Trump, tak je konec světa, jako, ale že to udělal Joe Biden, a nemluví, nikdo o tom nic neříká, nikde se o tom nemluví, dokumenty jsou, prostě se o nich nebude mluvit, hotovo, jo, takže prostě a dobře, když něco není v médiích, tak to neexistuje, hotovo, nestalo se. Láďa z Kanady je hostem na Svobodném vysílači, posloucháte naše programy večerní, od mikrofonu a zdravý Vítek. Písnička je na cestě a po ní vstupujeme do posledního našeho vstupu. Hezký večer. Naším hostem zůstává stále na Svobodném vysílači Láďa z Kanady, od mikrofonu a zdravý Vítek, posloucháte dále naše povídání. Mimochodem, když jsme u té slavné a vážené BBC, o které jsme se bavili předtím, nejenom CNN, ale i BBC, tak ten proces islamizace Británie třeba se zrcadlí i na této stanici. Třeba seriál EastEnders, který běží na BBC, ukazuje, jak nějaký anglický kluk Bobby konvertuje k islámu. Ještě před takovými 10-15 lety by něco takového působilo dost zvláštně, nebo přinejmenším nepatřičně. Dneska je to asi trošku něco jiného. Dalším pořadem na BBC 1, BBC One, je Citizen Khan. To je pořád, to je komediální seriál ze života britských muslimů. A hlavním protagonistou je pákistánský pan Khan. On vždycky v té úvodní znělce seriálu představuje čtvrť Spark Hill v Birminghamu jako hlavní město britského Pákistánu. Neuvěřitelné. A hlavním konvertitou v tomhle seriálu je Angličan Dave. Ten Dave se stal mimochodem manažerem místní mešity. Jo. Nebo další, BBC 3 vysílá taky Muslimic. To je zase seriál skečů britských muslimů. Například tady můžeme vidět soupeření o to, kdo z hnědejch kluků je bělejší, anebo jak na letišti zesměšnit anglického celníka. A třeba komediální seriál Men Like Mobeen o polepšeném muslimském drogovém dílerovi Mobeenovi a jeho kamarádech. Například Mobeen a jeho kamarádi si poradí s demonstrací anglických vlastenců, ze kterých se však záhy vyklubou hloubí zbabělí rasisté. Společným rysem všech těchto muslimských komediálních pořadů je to, že si opravdu můžou dělat legraci úplně, ale úplně ze všeho, jenom z jediného nikdy ne, z islámu. No. A ta muslimská propaganda a prosazování muslimského života, vykreslování muslimů jako kladěsů, zatímco čistokrevných Britů, jako trochu takových těch přihlouplých, domestikovaných venkovanů, vidláků, buranů, jo, je to cítit opravdu na 100 honů, ta propaganda. V Kanadě je to asi víceméně to též, že? Abych řekl pravdu, já kanadskou televizi nesledují. Takže jako opravdu, my televizi máme, ale ani já, ani manželka se vůbec na televizi nedíváme. Ona poslouchá občas jako CBC Radio, jako zprávy, aby věděla, o čem mluví. Ale jasně, na televizi se nedíváme. Nicméně měli jsme tu, já bych neřekl, že to je až tak moc rozvinuté tady, protože tady byly seriály,
určité, třeba i o muslimech, jako Little Mask on the Prairie, takový zabavný jakoby seriál o muslimech tady, myslím, že v Manitobě nebo kde to byli. Ale to bylo dělané takovým zábavným způsobem a u dnešních aktivistů, těch fanatických aktivistů pro islámských a tak dále, by tohle to absolutně neprošlo, protože si tam dělali srandu sami ze sebe. Jo, taky. Takže neřekl bych, že to je až tak tady aktuální v Kanadě, ale když mluvíš o tom islámu, viděl jsi, co jsem viděl před pár dny, kde jsem skopíroval Twitterový post kongresmanky Ihan Omar. Ne, to jsem neviděl. Z Ameriky. Nebo nevybavuju se, jo. Co ona napsala. No, ona napsala na Twitter: I am hijabi, Muslim, black, foreign born, refugee, Somali. Takže to znamená, jsem jako hijab, muslimka, černá, narozená v zahraničí, utečenec, Somálec, Somalkyně. A to je americká kongresmenka tohle, jo? A to je všechno, co tam napsala, jo? Jakože je, tím se cítí být. A pak tam Aha. píše: easily triggering conservatives, right-wing bloggers, anti-Muslim bigots, tinfoil conspiracy theorists, birders a tak dále, jo, že startuje vždycky velice lehce ty bigoty a konzervativce a spiklenecké teoretiky a tak dále, jo. A já se na to dívám a si říkám, OK, takže I am hijabi, Muslim, black, foreign-born, refugee, Somali, a co Amerika, co Američanka? Není, necítí se jako Američanka. Přestože je americká kongresmenka. A tohle je americká kongresmenka, která to dá na svůj Twitter, a je to kongresmenka, která je neustále bombardována tím, že ona má prostě, ona otevřeně má proti americké, otevřeně proti americké cítění jako. Takže tady vidíš, jak je to prosazováno, a nevím, no, jako já nevím, co bych k tomu řekl. Ono v podstatě, když o tom hovoříš, ta politika těch správných, protěžovaných liberálních kultů se nějak začíná trošku i hroutit, protože jsem zaznamenal třeba zprávu, že šéf Ryanairu, společnosti Ryanair, Michael O'Leary, chce zavést přísné kontroly muslimů na letištích, protože podle něj představují riziko teroristického útoku. To je docela legrace, to nám asi Mike O'Leary brzo došéfuje a skončí s nějakým tím obviněním z rasismu, že? Ale ty kontroly na letištích se po 20 letech od 11. září prý trochu zmírnily, je to pravda? Na letištích jako v Americe? Ani náhodou. Ani náhodou, protože tady v Evropě, co mám zprávy od různě od lidí, já jsem letěl před 7-8 lety, tak nevím, ale co mám zprávu od lidí, tak prý tady v Evropě ty kontroly, že už nejsou tak drastické, tak důkladné jako dřív, tak v té Americe asi přitvrzují pořád. Já jsem si nevšiml, že by kontroly, že by se něco zmírňovalo, naopak. Neustále čas od času jsou v médiích prostě stížnosti na TSA, což je, teď jsem zapomněl tu zkratku, co to znamená, Transportation Security Administration. To jsou ti zaměstnanci, co tě obsahávají na letišti. Jo. Jedna taková perlička, po 11. září se na všech těch letištích objevily skenery, nebo na většině, na hodně z letišť se objevily ty skenery, ty takové, kde tam vlezeš a musíš dát ruky nahoru, ono se ti to zavře, je to jako sprchový kout a teď tě to tam objede a tak dále, že? A je to ten rentgen, a když tím nechceš projít, tak tě potom budou osahávat tady tito lidé. A kdo stál tady za tímto, za těmito skenery? Michael Chertoff. A Michael Chertoff, který byl tenkrát v administrativě Bushově, no ale Michael Chertoff vlastní tuto firmu, která vyrábí tyto skenery, nebo je spoluvlastníkem, nebo investorem. A takže v podstatě byla kritika jeho, že tyto skenery, protože tam mluvili i lidé, kteří se zabývají bezpečností na letišti, a říkali, že tyhle ty skenery nic ničemu nepomůžou, a dokonce se i krátce potom objevil v mainstreamu se objevil článek, kdy chlap letěl do Houstonu, myslím, a zapomněl si v tašce, nosil laktovku a vždycky tam nosil pistoli a prostě ji zapomněl vytáhnout. A přiletěl letadlem do Houstonu, otevřel kufr a má tam pistoli, říkal, ježiš, že jsem to zapomněl, a pak se říkal, jak to vlastně prošlo kontrolou.
Jo, takže. No, to je něco podobného, jako Dick Cheney, viceprezident George W. Bushe, tak vlastnil tu ropnou společnost, která těžila ropu v Iráku, že potom, co tam demokraticky, jak si nastolili svobodu a demokracii v tom roce 2003. Tak to bylo něco podobného. No, ty lidi z administrativy Bushovy měli dost žilízek v ohni v rámci uspořádání po tom 11. září. No, to je pravda, tam je toho více, no, tam je to je na další pořady. To je přesně tak. Mimochodem, jak jsem řekl, že ta politika bezbřehého prosazování neoliberalismu, migrace nebo LGBT i za cenu, kdybychom vás měli demokraticky uvěznit, anebo ještě demokratičtěji zabít, třeba ekonomicky zlikvidovat. Tak vedle Mikea O'Learyho, výkonného ředitele toho Ryanairu, tak třeba i další šéf Oracle, Larry Ellison, to mě docela zaujalo ta informace, uspořádal benefiční akci na podporu Donalda Trumpa a naštvaní zaměstnanci prý na protest přestali pracovat. Tak to je jako normální ve Spojených státech, že zaměstnanci můžou bojkotovat práci a jako důvod uvést politické preference šéfa. To je skoro na vyhazov na dlažbu na hodinu. Ne? No, tak ono možná k tomu vyhazovu později dojde z nějakého jiného důvodu a oni se budou, zvláště v Americe, se budou potom snažit soudit a tahat zaměstnavatele po soudech, takže záleží na tom, jak silně se zaměstnavatel cítí v kramflecích, protože v Americe jsou advokáti připravení vždy na vše. V Americe je přeadvokátováno spousty desetiletí, takže tam najdeš advokáta na vše, který se velice vrhne na kohokoliv s nějakýma penězma. Ale je to normální, a je to normální i tady, ne až tak normální, ale vidíš jako tyhle ty výstřelky i tady v Kanadě v podstatě, jo, tady, já bych řekl, že Kanaďani jsou ještě více anti-Trump, jako ještě větší anti-Trumpové, než anti-Trumpové v Americe. Protože tady je to tu je a zase je to taková součást toho být moderní, jo? Být pro L, úplně, úplně rozstávat z toho, rozpouštět se z jakéhokoliv LGBT nebo transgender nebo podobně. Ano. Je to prostě moderní, přijdeš na party tady a prostě moderní je mluvit proti Trumpovi. My jsme tady byli pozvaní k sousedům, že jo, a teď to tam začalo, manželka tam mě vždycky chytí za ruku a vždycky mi trtí ruku. A já jsem se držel jsem se celou dobu, ale udělali zásadní chybu, zeptali se mě přímo na názor, to byla velká chyba. To taky říkám, jako je v pohodě, já vás nebudu nějak drtit, ale neptejte se mě, vy pořád říkáte, nemluvíš o politice, já nemluvím, já nezačínám o politice, ale když se mě někdo zeptá, no tak prostě ten svůj názor řeknu. Tak, no, to je právě ten problém. Takže oni se tam ty ženské všechny, no ten Trump, ježiši, já ho nemůžu ani cítit, to byly Kanaďan. Jo. To je, říkám v češtině, nemůžu ani cítit. Nemusí cítit, že ho taky nevolili, že jo, jsou úplně v jiný země, ježišmarja, no. To je právě to, vždycky moje manželka hledí, protože moje manželka je Američanka taky, že ona má dvojí nebo trojí občanství v podstatě, ale je i Američanka, ale takový malý James Bond, no. A tak ona vždycky na to hledí, ona říká, jako docházím vůbec, že jsou v Kanadě, že nepatří pod Ameriku. Ale, no, jasně, no. Ale to už jsem nevydržel, když se mě zeptali, tak jsem jim samozřejmě ve vší slušnosti a s rozvahou jim říkám, no, jaký je můj názor. Říkám, já jsem v Americe žil spousty let a že jo, já říkám, musíte tam žít a znát, co se tam děje a jako vědět, co se tam dělo, abyste pochopili, proč Američani volili pro Trumpa. A já jsem říkal, oni nevolili pro Trumpa, protože všichni z voličů Trumpa ho milujou a je to prostě ten správný, který by se, ne, oni volili proti Clintonové. Oni nevolili pro Trumpa, oni volili proti Clintonové a oni volili proti podvodníkům jako Obama, který je kompletně zradil. O tom jsme se předtím bavili. Obama v podstatě, my jsme všichni věřili v Obama. A objevilo se to jako velký podvod a právě proto jsem říkal tenkrát po volbách, když jsme měli pořád, tak jsem říkal, že jsme buď svědky dalšího pokračování podvodu s tím, že vyhrál Trump, anebo jsme svědky revoluce, že? A já jsem řekl, že to vypadá, že jsme, teda vypadá to, že jsme svědky revoluce, ovšem neřekl bych, že vyhrávají lidé, kteří tam buď Trumpovi pomohli, anebo to se bavili o tom Steve Pěčeníkovi, že lidi z služeb.
Prozatím to vypadá, velice dobře to řekl někdo, teď jsem to někde slyšel, že Trump je skillfully misinformed, to znamená velice sofistikovaně dezinformován. A na základě toho dělá své rozhodnutí, protože ano, přesně tak to je. Taky jsme se bavili o tom v předešlých pořadech, že mu vyhazují v podstatě jednoho člověka za druhým. A dosazují jiné. A jestli si pamatuješ, já jsem říkal tenkrát po volbách Trumpa, že ono je to sice pěkné, Trump může za něčím stát, ale záleží, jaké bude mít poradce a jaké mu tam dodají lidi. A podle toho se bude odvíjet jeho politika. Takže když jsem tenkrát řekl, že může probíhat boj, nebo tenkrát po nějakém čase jsem řekl, že to vypadá, že probíhá boj ve Washingtonu, v Pentagonu, všude. Vlastně je to, o čem Steve Pieczenik mluvil, že tito lidé uzmuli Ameriku a infiltrovali se do soudnictví, do Pentagonu, do všech možných sfér. Takže tam teď probíhá, dle mého, to je můj názor, já mluvím o svém názoru, tam probíhá vnitřní boj a prozatím to nevypadá, že by zrovna ta strana, která tam Trumpa dosadila nebo drží nebo cokoliv, nějak moc vyhrávala. Jako jo. Takže já jsem jim říkal, takže musíte všechno tady toto pochopit. Jo, tak se zarazili trochu, ale nutno říct, že byli někteří z té party, těch sousedů a jejich známých byli jako velice sečtělí, tak jako je to zajímalo a tady je další rozdíl mezi Kanaďany a Američany. Američani ti si nedají říct, ti mají prostě, ne, to je takhle a já mám pravdu a tak dále. Kanaďani jsou trochu lepší, to říkala i moje manželka. Kanaďani si jako dají říct, uznají, že je možná, že je něco jinak a poslouchají a přemýšlejí o tom. Američanům moc nevysvětlí, že Američani mají jinou kulturu. Tady je to znovu, když se podíváš na televizi, když si pustíš televizi, jakože říkám, se na ní nedívám, ale když jsem tady přijel do Kanady, tak jsem sledoval televizi a když si pustíš televizi v Kanadě a televizi v Americe, to je drastický rozdíl. Tady v Kanadě, absolutně. Tady v Kanadě je to takové jakoby mellow, jak se řekne mellow, takové klidné. Takový hladký. Takové klidné, takové žádná je stres, žádná tragédie, nic takového, jo. Ale v Americe to je prostě všechno breaking news, zrovna teď se to stalo, jo, úplně konec světa málem nastal, jo, narodila se tady někomu někdo, jo, nebo já nevím. A prostě to je stres, v Americe pustíš televizi, to je neustálý stres a já jsem tenkrát v Americe si to všiml, že lidé, kterým běžela doma televize, Češi, kteří se tam přistěhovali, a neustále měli televizi puštěnou, protože se chtěli naučit anglicky. Jela jim tam třeba CNN nebo Fox News, to je jedno, která stanice. Ale některá z těch, co vysílají pořád 24 hodin zprávy, tak začali být značně nervózní a začali být takový jako roztěkaní. Opravdu to má na tebe vliv. Ale tady v Kanadě, já jsem říkal manželce, říkám, vidíš to? Tady ty zprávy probíhají absolutně v klidu. Tady se nedělá z ničeho žádný stres, jako jo, a potvrdili mi to sami Kanaďané, jako tady vidíš opravdu kulturní takový rozdíl mezi Kanadou a Amerikou. Musíme končit, Láďo, na některá témata se nám ještě nedostalo, to nevadí, třeba je sjedeme i někdy příště. Já se tě jenom zeptám na závěr, v říjnu 2019 se objevily na vratech Havlovy usedlosti na Hrádečku nějaké vulgarizmy, které tam někdo nás prajoval. Já to nebyl. No, to jsem se tě chtěl právě zeptat, jestli jsi nebyl v říjnu minulý rok. Ne. Policie totiž nemůže vypátrat, tak jestli to nebyl nějaký z tvých kanadských žertíků třeba povedený. Nic jsem neviděl, nic jsem neslyšel a ani babičku jsem nečet. Všechno zapřu. Fajn, dobře, tak budeme si to pamatovat. To byl Láďa z Kanady, který byl naším dnešním hostem. Láďo, já ti děkuju za naše téměř necelé dvouhodinové povídání. Bylo to velmi pestré, velmi zajímavé a inspirativní pro nás, pro všechny a pro mnohé z nás. Spoustu nových informací jsme se dozvěděli. Já se budu těšit někdy příště. Díky. Jasně, zatím měj se, Vítku, nashledanou. Posluchačům. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na stránkách Svobodného vysílače, anebo zavítejte na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio/sv/studio/tapinradio a tady prosím klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, čím se stanete odběratelem tohoto kanálu a nezmeškáte tak žádnou z premiér Svobodného vysílače, kterou pro vás chystáme a na které se můžete určitě už teď těšit a spoustu z nich třeba vidíte i v rámci připravovaných pořadů přímo na tomto YouTube kanále v rámci programu, které vám tam čas
vyskakují na obrazovce. Takže Láďa z Kanady byl naším dnešním hostem. Vítek vás zdraví také od mikrofonu, přeju vám hezký večer a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.